Takže, hele, jestli vy chcete dát flatouty, tak klidně si jedejte. A já s Honzou teda můžu dát ty heroesy případně. Já mám dvojku. OK, tak dáme dvojku. Už mě z té hudby, co pouštíte, teda bolí trošku uši. Warm up your gameplay. Takže Radek s Tems teďka zahrajou flatouty, jejich oblíbenou závodní hru na těchto lankách. Jen tak. A Honzo, ty myslíte, dáme, dáme ty heroesy, ne? Proč? Jako můžu. Jen tak chci ukázat na to. No a nic lepšího asi už stejně nevymyslíme v tuhle tu chvíli. Tak, co potřebuješ? Consoles, Civil War. No jo, no. Ale tak na závodní hry jako je trochu podivu lepší než myš a klávesnice, že? A my si tady s Radkem teď dáme fight ve Flatout dvojkách. A vy to bohužel neuvidíte, protože Mike bude hrát, co budete hrát? Heroesy pětky. Jo. No a já se případně můžu jenom dívat a komentovat, a to můžu hrát taky, jako mi to asi jako ještě tak nevadí. Ne, já Flatouty taky nějaké jako závodní hry úplně nemusím. Jo. Já jen to prosím ti malinko Radku, teda Radku, jo. Já to dám bez toho, dám bez zvuku. Jo, stáhni zvuky, nastav rozlišení. Protože ty seš u mikrofonu nejblíž, takže ať to tam do toho nehraje. Rozlišení tam hoď na full. Dolů. Ne, to není full, musíš dolů set. Jo. Ještě anti-aliasing na full to nech. A trif to dole taky, no, na full. Ještě a přijmout. Takže u Radka uvidíte částečně, jak bude hrát flatouty. Radku, já bych ti mohl nazoomovat na hlavu. Já bych to mohl nazoomovat, tak mi dejte chvilku, já si tady s tím pohraju. Já bych to slyšel. Já to tady... Ne! Špatné. Tak, je tady malinko takhle. Moc vrstev v OBS-ku, tyjo, s tím se nedá pracovat. A loopback na čtyřku. Tak. Aha, to bude samozřejmě. Ono v menu nefunguje kontroler, teď. Jasný. Tak, pošťák a já se odskučím. Party mode, online run. To to bude lepší asi. Tak, uvidíte na Radka, na jeho obrazovku trochu lépe. A my zbylí tady se teda pustíme do Heroesů. A já jen teďka uvažuji, jak to udělat. Tak, na tady uvolněl místo, tak já skupuju ze dveřma. A to tady možná trošičku sesunu. Tady trošičku se sunu. Ale ať... Forza Apex by se tady asi stahovala hodně dlouho. No to teda jo. Uvidíme, počkat, já tu hru můžu zapnout. Ať si tady sestuneme ve streamu okýnka, protože milí diváci, jak možná vidíte nebo nevidíte, těch okýnek není málo, nastavovat je všechny je komplikovanější, než by se si možná mohli myslet. Tak, rovnou stáhnu zvuky hry, která bude určitě příliš nahlas. Tak, dávám zvuky hry o 50% dolů, což se zatím ukázalo jako jakoby rozumný průměr. Tak, jinak ještě to asi malinko tady. Malinko tady zmenším. Tak, já mám nastaveno. Ať vidíte všechno to podstatné a to nepodstatné nikoli. Tak. A ty pádem. Protože budem s Radkem, teda budu tady s Honzou hrát tahovou strategii, to znamená, že... Tak já jsem ready. To je přece jenom potřeba trošku tady vidět. Vidíš, pomohlo to krásně. No úplně nádherně. Tak prosím, nechápu.
Úplně nám to nevyšlo na pixel přesně kvůli rozdílným aspektům kamer, ale to nevadí. Já si smadl. Já budu takhle odstřelit, takže bude vidět, co tam hrajou stejně. Já jsem se snažil to nějak dělat přes tvoji milou hlavu. Takže tam chvílema bude vidět, tak tam blbneš s autama. Založíš to nebo? Já ho založím to. Tak. Next. Ale Michale. Ano. Proč mě moje vlastní kamera nezaznamenává? Tak můžeš se přidat. Já nevím. Zatím jsi nestěžoval. Je tam když už to vidím, že jo. Tak já bych jim musel dát ještě výš, že jo. Co dáme? Aby se tam byl částečně vidět. Když monitorovat nějaký minimální. Nevím, že to se nebude vidět tady jako vůbec Honda, že jo, ze předu, z boku. Ale to je nějaký za dohrávku, no. Cože? Ale třeba Terátor. To ještě trošku by to asi šlo, nebo trošku, jak jestli ti to nevadí, tak já bych to už takhle nechal, se s tím tady neštu. Tím předělávání. Tak. Sluchátka nepotřebuji vlastně v tuhle chvíli a ty Hero 3. Okay, takže jinak to co tam... Ale Hero se budete hrát. Pětky. Tak kdy pouze... Tak snad bude fungovat kontrole. Ne, s náma asi tady nikdo zahrát nemůže, protože my teďka budeme hrát po LANu a takhle, já bych se si klidně s vámi někdy Hero 3 i zahrál, nicméně teďka už ve dvou hráčích ta hra sama o sobě by docela dost pomalá, kdybychom to hráli ve třech, tak my jsme se moc daleko v tom hraní nedostali. Jo, protože prostě tahový strategie, čím víc lidí hraje, tím je to pomalejší a pomalejší. Takže já teďka vedu, nám to tady bude bohatě stačit, řekl bych. Já jsem se chtěl připojit. Tak. Kornel tady komentoval, Radku, na tvůj účest. Vím, že jsi všiml. Ne, já nemám chat, jo. Jo, já ty tady máš. Že ze zadu vypadáš jako hlavička sirky. Tak, dáme místní síť. Teda to jsem dodal já, ale hej, to skutečně. Tak Honzo, dáme si to proti sobě nebo koop? Dobre, ty flatouty. Co se jde? Takže koop, ať se vidíme, co děláme. Jo, koop bude rychlejší. Ano, PvP by bylo sice fajn, ale koop bude asi rychlejší. Takže co dáme za mapu, je otázka. Cokoliv. Dračí průsmyk. Není to podzemí, najít až jinou slzu. A? Vypadl stream? Vypadl stream nebo ne? Tady. Rest in peace. Prej. Zase můj tam. Soupe. Prej mám nový rekord. Vypadl stream, no. Ale já prej streamuju. Namrdat to. Au. Píšem se na letaj. Mám tak jako lehce vohnutý. Tak diváci, tohle to byl výpadek zase na straně Twitche, nevím proč. Už se asi pomalu blíží ta 20. hodina večerní, co znamená, že streameři většinou už se probouzejí k životu, takže jo, tenhle ten... Všichni top streameři nastoupili a Twitch jim dává prioritu, takže na nás serou. Jo, přesně tak, takže ten stream teďka bude vypadávat, já data odesílám, všechno je v pořádku, pokud se to bude zasekávat, zkuste si snížit kvalitu a víc vám si neporadíme v tuhle chvíli. Tak. Takže dáme si tračí průspěk, dáme si obtížnost pouze normální, protože já jsem zjistil, že na obtížnost vysoká v Heroesech už umělá inteligence cheatuje tím způsobem, že má o čtvrtinu větší populace ve městech, než by měla mít. A všechno. A jo, všechno má o čtvrtinu zvětšený, jak příjmy, všechno. Takže potom ve výsledku to vypadá tak, že když fightíte s hrdinou v Heroesech 5 na úrovni vysoká, což znamená hard v anglické verzi, tak nikdy neporazíte nepřátelského hrdinu. AIčko, umělá inteligence, pokud proti ní hrajete, vždycky má dost peněz, aby s hrdinou utekla z bitvy, že vás jakoby podplatí a utečou. Takže vlastně nikdy žádnou bitvu nemůžou failnout prakticky. Takže si dáme normální obtížnost, rychlost animací max, rychlou bitvu ano, automatické uložení ano, souběžné tahy ano, režim duchu není potřeba, vytvoříme. Tak Honzo, měl bys to tam mít teď, ano, výborně, máš to tam. Tak, teďka otázka do chatu, mám hrát, dávám na výběr, mám hrát za azyl, to znamená lidi, nebo mám hrát za nekropolis, tudíž nekromanty?
jsem přišel okolo. Máte tyhle dvě možnosti, za jiné národy já v Heroesech nikdy nehrál, protože za jiné mě to nikdy nebavilo. Hraj peklo, ale... Nebudu hrát peklo, to jsi měl hrát s náma. Nebudu hrát peklo, peklo nemám rád. Honza tady zkušeně bere akademii a bere si svého hrdinu, který je expert na ohnivou magii. Takže bude všechno upalovat fireballem víceméně. Já jsem bez kola, já nemůžu ani jet pořád. Aha. Já už to mám taky skoro zničený. Ale já když ti dám plyn, tak okamžitě jdu doprava. Takže Necropolis chcete, no dobře. Tak budu hrát za nekromanty. Nekromanti jsou zábavní. Nekromanti jsou zábavní velice. Koho si ale dám? Banshee. Za chvíli jsem touto. Vláďu, ale ten má... Já bych spíš nějaký pomalejší auta, tohle nejde ovládat. Yeah. Většinou Vladimíra si dáváš. Já vím, ale já teďka experimentuju s jinýma. Oni, Vladimír je sice dobrý, ale... Kanály třeba. Pán zombie, no. Experimentování s kanály, kdyby rychlý auto bylo zábavný, ale... Já, dobře, tak dneska nebudu experimentovat, dneska budu správný nekromancer. Tak, dáme si tohle. Ty jsi dal rady ještě. Já jsem dal. Ne, já jsem ještě měnil věci, takže to by... Ne, já už mám. Jo, sorry, já jsem nedal rady. Já jsem zapomněl, že v téhle hře musí se dát rady na všech stranách a musíme tam dát AIčka, takhle. Je to cream and white. Tak, co dáme proti nám? Ježíš, je to náhodný. Náhodný? A tak necháme náhodný, to je fakt. Necháme to all random a jdeme na to. Jiří, jak jsem říkal k tým obtížnostem, já bych to třeba klidně hrál na tu vyšší obtížnost, ale ta hra potom je o ničem, protože jak to AIčko cheatuje vysloveně, cheatuje, má možnosti, které vy nemáte, má map control, vždycky ví, kde jsou vaši hrdinové, kde vaše hrady a tak dále. AIčko ví, kde jsou zdroje surovin, prostě no, dokonale zná mapu a AIčko vždycky má tolik peněz, že z každé bitvy, kterou bojujete, se vyplatí. No je pak prostě nutný je pak zničit, no, že člověk může dělat nic jiného. No, že prostě už na tu vysokou je to umělá inteligence, tady udělá špatně, tak. Dobrý, takže začneme stavbou hřbitova, protože hřbitov je základ, každý mi musí dát za pravdu. Protože víc kostlivců, víc. Víš, že si bereš? Víc kostlivců. Tak je v každém správném RPGčku vždycky městský hřbitov jedna nejzábavnějších lokací. Ano, městský hřbitov je nejoblíbenější lokace. Například Baldur's Gateu. Počkej, a to jsou střelci. Co je to? Ježišmanko, mě tu oba základní doly, to znamená důl na železo a na dřevo chrání střelci. Co to je tohleto? To je smůla. No, ano, to vím, že to je smůla. I will fuck you up. You can try. OK, Honzo. Co pak? Chcete restartovat? Jo. Budu to možná muset načíst, protože... Počkej, hned první. No nemáš utočit na gremliny. Ale já tam nic jiného nemám, já to potřebuju zabrat. No, já jsem nekromancer, se nebojím. Mám kouzla, nemám kouzla. Moje jednotky nemůžou umřít, už jsou mrtví. Moje jednotky nemůžou umřít, protože už jsou mrtví. Ha! To může říct jenom nezdělaný člověk. Tak, ale můžu ožít. No. Nemůžeš zabít něco, co už je mrtvé. Už se zdivil. Ne, já jsem měl o krok zpátky, já jsem zapomněl na full range. Tak, já si dám. Třeba taková série bazooky, už je mrtvá a přesto jí hejte, no právě. Ano, zabijí do dělava. Ale to je spousta takových sérií, které se už tady vykopávali z toho hrobu. Třeba Call of Duty 4, teda 17. Ne, moji kostlivci! Ale moji kostlivci se vrátí, protože jsem jako nemohl. Máš moje vaj. Tuhle tu bitvu ty brá... Já mám doly vůbec. Já nevím, kde ty máš doly, ale jestli tady, to... A taky a hlídají ho klápcivsky. No, jestli hlídají ho tady ty... Ale to by to... Máš tam děteáčko? Ne, to může být jedno, protože já mám dal... Já mám... To jsme mohli zároveň... Ty doly budeš mít ale nahoře. Protože na tomhle bych ho ani nepustil. Peasant stick tady, čupte. Ne! Takhle se hraje na peasant sticku. Já ho tady budu mít, tak lidi vidí, jak to hraju. Yeah. Povstaňte! Ano, strategie za nekromanty. Po druhý, co jsem se tady... Pobiju vás, je skříšíte. Dobrý, dole. Ale já nevím, dáme si pak šivolary zase. Můžem, klidně. Mě to docela bavilo. Tak no, tady z Body Armor. Nebo Vietkonga. Vietkonga s váma hrát nebudu. Proč?
Nemá ho rád. Mně se do toho taky. Ale já to stejně asi budu muset načíst, protože v této první misi já budu mít tak velký ztráty, že to prostě je úplně neúnosný. Teď já musím totiž zautočit na tohodle. No. Jsou strašné ztráty. Pokud jsou ztráty o velikosti neúnosný, tak už to potom uneseš, ne? To je vlastně fakt. Jsou stejné místě jako ty v prvním kole. Na tý pumpy, jo prdele. Jo, taková logika. Ne. Mírou po těch kostlivcích, to se nedělá. Kostlivci tady nejsou, aby umírali. Jsou. To je ztrátová jednotka. Hele, to právě nemá být ztrátová jednotka, to má být jednotka, který na maximum na 10 000 a potom to zabije všechno, všetně černých draků. Jinak oživování už nemá manu, co je? Máš tam dobrý komentář, já už jsem si číst. Kdyby byl Mike chytrý, vybral by si federace a poslal by na ně kvantová torpéda. Já vím. Tak já myslím, že jako Borgové by byl ještě lepší. Já no. Kdyby byl vážně chytrý, jak by to byly Borgové, no. Tak. A nebo v tom, to je Jak tam jsou ty trikobaltový, nebo kvadkobaltový torpeda. Jsou kvadkobaltový torpeda u Romulanu, ale Borgové mají stejně silnější zbraně. Tyhle, ta mapa se blbě vygenerovala, protože tady prostě takový mít ztráty kvůli prvnímu dolu. Korporané mrtví. Jako v pozdější fázi hry už to nevadí, ale teďka za ty nemrtví je to moc... Mimochodem tady ten malej sráč je podle všeho zadohra. Na to přišli já. Co? Na to přišli já. Zadohrab. Prostě cashback zadohrab. Neříkám, že takový neexistují, ale je to takový cashback zadohrab. Já jsem... Ale počkej, ono to má motor vzadu. Když tak koukám na ten tvůj vrak, který má ten motor, který je toho odzelený. Tak... OK. Dává to rozum. To by i vysvětlovalo, proč je to tak přetáčí. Tak takže jo, 120 má taky motor vzadu. Tak, tady někdo napsal rozbor. Jenomže to svým způsobem jako není hatchback. Fortress. No, vyhrál jsem to s menšíma ztrátama než na Autoresolve, myslím. Ale stejně je to úplně k ničemu. Yeah, Gothic soundtrack, super. Jiná kátka? Jednička. Já chci dát školní autobus. No, nebudu školní bus. Tak jo, a co dáme, LS? Nebudu to jako lama načítat. Budu hrát dál. Les je tam... Ne, to je a potom jak to tady pojedem? To jsme jeli, kanál to jsme jeli, a no, město tohle... a poušť a závodní dráha a arena. Tak, už hrajou proti našim majíčka. Jakou zajímavou. Yeah, máme follow. Tak já si beru Black Ládík 1, 2, 3. Děkujeme za follow. To není jde matemka nespotřebovaná v nejbližších místech. Ne, ale já... nejbližších místech není, ale já budu tak hodný, že ti podám. Je, ty jsi tak super. Ale nevím, jestli ještě je... Jo, ještě je nová bude. A já jsem nevědět, kluci. Stadací prostor je tak. Danke, Sean. Že? Sean je už německy, pane bože, ty vole. Čekaj. Co? Já jsem to OK. Čeky, vole. Čeky, říkám. Čeky, stůj na A. Nezdi. Honza se překlik. Chudák malej. Stůj na místě, ty vole. Základní obrana nebo věčné otroctví? No samozřejmě, že samozřejmě, že volím věčné otroctví. Drž mi tady. Nebo počkej, já najednu do zdi. Proč si budu být tupil? To budou ale podobný ztráty. Tak budeme stavět. Budeme stavět putiku, protože... Ten názva komentář. Teď se máme dalšího hrdinu. Všimli jste si budu Radkového a Verwolfového smíchu? Bratře, to asi máme v hrdině, ne? Tak, odhalení části mapy. Oh, I see what is it. Mě to jede samo, ty. What? Dobrý, jedem. Okej. Okay. Tam se nemá jet. Dost many. Výborně, to já potřebuji na zvedání. Má. Aha. Tak je to zobrazený na mapě, tak... Tak to já jsem... Tak proti nám hrajou skřeti a trpaslíci. Proti nám hrajou skřeti a trpaslíci. Dobrá kombinace. Ale my nemáme podobný smích. Hele, já jsem napsal, jsme bratěně, tak máme podobný směr. Federativní ten real language prostě. Však. Eat shit! Fuck my life, ty máme mapu dračí průsmyk v
české lokalizaci této hry, myslím, že v originálu se to bude taky nějak tak jmenovat Dragon Path nebo něco takového. To jsme nejeli předtím ani jednou, ne? Asi ne. A je týden včely. Tak. Co dál? To musíme závodit dál, to je fakt hustý. Možná to vypadlo, vypadlo to. Za to může Twitch, jestli to vypadlo. Jo, fuck my life. Teď já napíšu omluvný dopísek. U mě to jede prostě. U mě to jede a dělá to... What? I fucking wrecked you, babe. Prostě jede to, to dělá Twitch ty výpadky, já za to nemůžu, všechny data posílám, poctivě, žádný si tu nenechávám pro sebe. Žeš. Já vím. A to mi to nejhorší. Tak, jsem to hradu. Potřebujeme si koupit nové zombíky do sbírky. Teď potřebujeme. Ale to je problém týhle hry, protože Nitro má ten, co jede první, protože všechno zničí. Potřebujeme. Máš jako kdyby tady nebylo co zničit. Můžeš skákat, tím se taky získávám Nitro. Takže tak, se skákat, teďka mám trošku rychlejší tahy. Co u Honzy, jak to vypadá, taky končí tak, jenom dostavím město. Tak, já se teďka podívám do chatu, co vy mi tady teda píšete, tak takže... Protože si naplánujeme hrát 7 Days, nebo Project Reality. Tak, to by se asi musel rozinstalovat. Takže ne. No, tam Project Reality u tebe je, ale nevím, jestli bys to chtěl rád. Radek by to pravděpodobně hrát. Radek by to pravděpodobně hrát nechtěl, podle toho, co dával do seznamu našich her k hraní před začátkem lanky. A nevím, a Teo by si to možná zahrál, ale no, asi to nemá. Já spíš ne, no. Já myslím sebe, já myslím Project Reality teďka mluvím. Něco to bylo to No. No, nějak moc potom neprahnu. Dobrý, takže není o to dostatečný zájem a 7 Days to Die taky asi by moc lidí tady nechtělo. Já jo. Ty jo. OK. A nemáme server, museli bychom to hrát úplně od začátku a to na tu chvilku, myslím, server nemá smysl. Tady. No to vlastně fakt. No. Ale není nastavené, no jasně. Já se zapomněl, že ty máš počítač, to je hustý. No tak jo, mohli bychom hrát na našem serveru, no. Ale my teďka nějakou dobu stejně budeme hrát ty Heroesy, takže... Takže teďka hrajeme tohle. Tak, základní válečné stroje. A já mám vlastně morový stan potom, že? O ano, základní válečné stroje chceme. Za nemrtvé se válečné stroje vyplatí. Trošku přes čáru. Chtěl, ono se o tom dělá blbě. A co dát z roku 2011 v MP? No to není rozinstalováno a jinak ještě co se psalo v chatu, se podívám dál, až tady trošičku něco ještě dopíjí. Tak ono, ale by se to vždycky někde dalo jako instalovat během toho, co budeme hrát. No ale to AVP, ty máš AVPčko? AVPčko nemá se vůbec nejistu dají mám. No jasně, no ale to nemá smysl na tu chvíli. Master XL. Jo, AVPčko nemá Honza a říkám, to by se zase muselo stahovat, instalovat, což zase není už část teďka, jo, to je ten problém. Je to hodně vysoká světlá výška. Já teďka půjdu. Beru bílej. Já teď potřebuju mu dát jednotky. On má stan? A to bychom mohli vytáhnout do lesa. No, já jsem tam to taky ho tak dám na les. Půjdeme dál na průzkum, to znamená sem. To na mapu si už nepamatuju, takže tady budu trošku zmateně pobíhat, ale tady k tomu bychom rozhodně měli chtít jít. Protože 1000 goldů za nic každý týden se hodí. Tady je mlý. No, ale my teďka musíme dobít tohle. Tak, pila. To je 16, ne? Zahraju myslím lépe. Ještě můžu tebe šťuchnout. Ode, hele, tak jsi chtěl půjde vyhodit a já jsem tě vyhodil. Mm-hmm. Punk. Já jsem se vedle tady chtěl akorát vyjít. Punk. Tak, jo no. Dobičkem, vlastně ona ve hře běží mi hudba, že? Já jsem tě nejdřív do pumpy, která vybuchla. A co dají? A pak do stromu. Do stromu, který se nastavení zvuku teďka? Jo no. Wow. Zajímavý. Tak, s duchem můžeme dopředu, protože ten má teoretickou možnost, že útoky do něj mixnou. Tak. Já střelej mi do duchu, to jsem přesně potřeboval.
Waifu, to zní jako waifu. Waifu... Punk. Tak, jo, máme výborně, máme dost many, jej. Jsem střelil možná špatně. Ale Tikory musím výšit, to není právní vzal tebe, když se můžeš použít něco poštářského. Ne, tam to měl korejský titulky. Do hajzlu. Ten má korejský titulky, neznamená, že to v Koreji, že? Jo, no. A to je jenom, jako máš, jo, musím výšit, ale neprávní vzal, tak nech řeší dědický pravo, jak řeší všechno. Ježimaja, že to se... Waifu to zdědí, ne? Waifu to zdědí, no, a můžeš se potom prodat z někoho dalšího, že jo? Ale jako... A tak získá waifu na ceně. By the way, Radku, to můžeš pousnout do live streamu, aby jenom lidi věděli, o čem se tu bavíme, jo, jako. Já už to nemám. A je, tak jo. Už nemáš, jo, fajn. No, já bych se musel podívat znovu na ty hry. Jo, fajn, já ty vlastně navedl si tím. Tak já jenom do četu, co to je ten waifu, no. Jen mi střílejte do nich, já je stejně zachráním. Funk. Tak, teďka my můžeme už střílet do... Počkej, ty k němu nedojdeš. Oh my fucking god. Ježišmarja. Jsem ty vole plebien. Dvě, tři. Tak, zvedneme duchy, protože máme dost many. Jdeme dál. To nejde ani dvě chvíle. Stan heal, ne? Nemá koho. No. Těch mi klidně útočte. Punk. Punk. Tak, jak to tady vypadá v chatu? Na Gran Turismo Online? Ještě ne. Já jsem koukal na reportáž z PlayStation Access na to. A vypadá to docela pěkně. Ale jo. To GT Online bude něco jako iRacing. Že jakoby, když uděláš úplně všechny eventy a všechno, tak pak je tam... Vlastně budou turnaje, národní, pak kontinentální a pak světový. A když seš prostě, když budeš nějaký fakt dobrý, tak ve finále se můžeš dostat až ke skutečný závodní licenci. No, to je zajímavý, ale to už už se s nějakou hrou dělá. No iRacing to má, myslím. No z iRacingu teda jsou tam nějaký... No hejlo. Jo a ty turnaje právě budou mít i komentář a všechno. Profesionální. Tak jestli vás teďka na chvíličku můžu přerušit, jenom se podívám se do chatu, tady někdo dal Kaju, asi, pouštěla se chvíli hudba, takže hej, to, proč ne? Co? Waifu is shit. Potom se tady někdo ptá, znáte hru Biomanase? Já tady ne. Takže jsem jim předěl okolo. Nepředěl? Nepředěl jsem tě okolo. Aha. Ty, jak jsem tě dojel? Já jsem se tam rozpěl. Tak. Budem potřebovat. To já jsem udělal několikrát. A já jsem tam rozbil hodně. To já jsem se snažil nutný. Tohle až tak nutný není, tohle nutný bude. Chybí mi nitroskop. Mám asi magickou věc. To je za ten jump. Kurva. Za ten jump je hodně nitrat, jo. Jde to. Tak teď už to jenom neposrat. Ježíš, kláda. Ještě, že to je tak vysoký, jsem tu kládu přeskočil. Tady už je brána. Do toho mlýna potřebuji do konce týdne dojet rozhodně. Tady ten strom tady ještě nechám zatím. Ne, ty kokot, jděte rovně. Je, ne, já jsem to dvakrát před... Já jsem se to skoro vyřezal úplně, tyjo. Střední. Já jsem tam najel do zdi a chvíli jsem jel po boku. No. Já jsem tam dal dvojitej barel. Náročná. Ok, pokračujeme se... směru. Ta fyzika je někdy trošku zvláštní. Jo. Aha. Tak, Foxtrot se tady ptal na ten wargame, to jsem psal do oznámení na Steam skupině, takže to tam platí, co tam je napsáno stále, někteří lidé už na to reagovali, ale já jsem stále na to neměl čas odpovědět, budu na to odpovídat zítra pravděpodobně. Už tady tě taky má kura.
No to jo, ale na něm je Lifefusion. Taky Makura znamená hugging pillow. A jinak no, ten... Makura je pillow. Babuc, já nevím. Co? Dáme tu hipster, dávám. Corneli, tu hru neznám, já osobně. Neznám. Bílej, tak já dám Mafia Barbie. I will fucking wreck you! Get that. Feel my fist in your face. To chcem, musíme obsadit. Zombíkárnu, super. Ještě jsem sem jel. Tak, střední. Ale počkejte, mi vysajou manu. O to ne. Člověk bez je, že máme stejný... Nemáme. Počkat, zvuky... Jo, hudba je stáhnutá. Já trošku zesílím zvuky hry. Kdyby hra byla moc nahlas, tak to napište do chatu, snad nebude. Tak, ještě si půjdeme pro štěstí před bitvou, radši. Začátek není vhodné příliš pokazit. A nenutně je dobrého úspěcha, zvlášť když neznáte mapu, jako třeba teď já. No jo. Cornelio mi něco psal, já tomu nesmím. Cože? Premonitor, za 5 minut dojde k stmavení obrazovky z důvodu šetření energie. Hodně štěstí s tím šetření. A to mi napíše, když hraju. Ano. Já tam mám zapnutý režim maximální úspory energie, já ti ho rád, když tak s dovolením vypnu. Já ten monitor používám pouze... Monitor používám pouze pro browser, takže já to mám trošku z to... No neuvidíš teďka, ale nejdiš se. Ježiš, to zvládneš! Ježiš, to zvládneš! Good luck with ten monitor se počasí vypíná, jo? Počkej, ti úspora vypíná. Já nevidím. No možná se ti vypne, ale já to já nemůžu. Úsporný režim na monitoru je vypnutý, takže nevím, kde máš problém. Tak to zopne po druhý. To je ten můj nový monitor, já ho mám čerstvě a ještě jsem se úplně neskamarádil s nastavením, takže jestli se Radkovi chcípne, tak... Je někde nějaký seznam hudby? No ne, protože hudba je to, co vy si requestíte a pokud vím, tak tady se to nikam nehází do logu. Nebo Radku, jo, nevím. Musel by se nastavit. Jo, takže do příště třeba nějaký, jestli to půjde, tak bychom nastavili, aby se to ukládalo ten seznam té hudby, co jelo. Ale stejně nevíme, kdy co asi jelo, v jakým čase, jestli se to taky nezapisuje do toho logu nějak automaticky. Ne, jako log toho, co bylo, ne. No, jasně, no. Ale ten playlist, co je do budoucna... No ten Buda, jasně, to vím, no, ale bohužel, jako kdy co hrálo, zatím nemáme na to nastavení a nevíme ani, jak to udělat případně. Já mám kolečko kvůli tobě. No, teď se to nedá projet, aha. Enjoy your trivial experience. Oh, no. Víc zlata. Peníze. Medi. Peníze. No. Kde je? Sakrý, ale já tam nemám žádný důl na ten, na tam. Tam musíš někde mít, možná máš je trošku stranou, ale musí být někde poblíž. Kdyby se ještě chvíli točil, tak bys mě hitnul, protože já jsem tam byl dozbý. Tak, uděláme tohle, ať máme už duchy, je konec týdne, takže... Už máme nějak naplánováno, tak já nevím, jestli na ně mám útočit nebo ne, to vyplatí. Hello, thank you. A snad jo. Money mám ještě snad dost. Budu? No to nevím, jestli se vyplatí. Ty ztráty. To skoro. Ztráty jsou velké. To je ten velký hit, co jsme ze strany třetí. Tam ještě jedno nějaký. Ale ne. Já teď si nejsem jistý. To bychom mohli něco... Na dvě oživení mám manu. Bout. A auto? Proč se ke mně ty zombie nepřidali? Měli jedinečnou příležitost. Mám štěstí. Auto. Na jednotky mají štěstí na jedna. I nemrtvý může mít štěstí, ano. Věřte tomu nebo ne. Mopka. Já zkusím nabugovat AIčko. Jo, povedlo se, nabugoval jsem AIčko, nechodí na full range. Což je dobře. V jaký kombinaci? No, bílá hlavní, černá vedlejší. Okay. Ale teď už ujdou maximum, to už nemá smysl. Tohle je vínová hlouka.
minimalizovat ztráty. Já ty opravdu nemám žádný důl na hraně. Ukaž to. Tam někde musíš ho mít. Ne, nahoře se podívej, nahoře. To je síru. Tak dole, vpravo, bude. Dolů ještě. On mi sprznil. Tam někde musí být. Někde v tom směru, no je tam, vidíš to? No ta je tam, kde tady ho máš. A tady je tady brod. No je tady brod a tady ho chrání. Jo, dobrý. Skřítejko, máš ho tam. Musíte. Mně došlo, že tohle to má být brod totiž. Větší. Tak, zpátky do bitvy. Ty vole, to je skoro neomadotáno. Jde, naskar. Já jim dám. Zatáčka vlevo, to je všechno, co umíme. Punk. A lidi to baví. Vypráně. A on ten NASCAR zase není Radku tak easy, že jo, v té rychlosti tu zatáčku furt držet a hlavně když do sebe potom ty auta mlátěj. Mně v první řadě NASCARový auta nemají zrovna moc elektroniky. No nemají, to jsou strašně jednoduchý vozy, že jo. To musí být. No. Tankujeme duchem. Jeden duch nás opustil. Sem dojde. Take damage. Měli faggot. Take damage. Heal. A já. Punk. Úplně nalitrovanej. Punk. Take damage. Hello faggot. Neee, ty nechce. Surprise motherfucker. Calculate it. Co vám udělali? Fuck. Ha, dobrý, ale nepopušel. Calculate it. To bude scary. A ty jsi to opustil. Punk. Ty vole. No. Teplý tu. Oni mají 25 životů a já dva nebej za 29, takže to je plítvání, takže budu střílet do tohohle. Plítvání damage se nepovoluje. Je, yeah, on se nedojde. Tam je fegy. No, to je naštěstí, víš, že ho nepotřebuji. No se na tebe. Registruje to vůbec nějaký, kdy ty to je? Já nějaký tam byl na začátku. Na začátku jo, ale teď už nějaký. Tak se čítá skilla. To těch ne. Mám se bubnutý. Pojď se jít. Jde zde, jak jsem to našel. Já tam běží vlastně kontakt. Jsi měl mít háteček. Tak. Dáme znovu. To samý? Jo. A to je rekyl. Tak. A budu to mít prakticky beze ztrát, tuto bitvu. To jsou fucking rekyl. Takže ty se mi zvednou po konci bitvy, jelikož mám schopnost věčné otroctví. Možná mě to nezvedne úplně všechny, ale to už je mě jedno v tuhle chvíli. Hlavní je, že minimalizuju ztráty na minimum. Punk. Tak, co zase je tady v chatu? Ano. Tady se toho děje. What? Nic mě jenom škrábnul ty. Nebyl žádný damage. Se počítá. To pojď hedon. Ano, tvářím se jako nějaký záškodník, co to užívám. Když dáváme první pomoc, když dáváme balista. Ty nárazy, který by měl dávat stejný damage oběma, a obrana. Je plný a to by žádný hezdo. A první stan se vyplatí. Oldy. Zkušenosti. Tak a pro zase, populaci. Jo. No protože to bylo do boku, že jo? Jindra 1-1, hele, teďka v tomhle
live streamu asi ne, člověče. Někdy jindy třeba, ale teďka na té lance máme v plánu jiný věci, nebo možná. Kdyby možná Radek chtěl, ale já teda ne. Máme jiný program. Tady někdo psal do chatu, tam se podívej, si můžu. No, tak potom se podíváš, tady některé hry, které se dají hrát už dneska v prohlížeči, jestli bychom si nechtěli zahrát, ale teďka tady já sám teďka nějakou dobu budu hrát ty Heroesy s Honzou, to nějakou chvíli se to zabere. A co bude potom se uvidí. Teď mám rolkej čtě. Já jsem na to nečistám. Koukám, že u vás se dějou zajímavé věci. Kovárnu, anebo? Do hajzlu. Bytav. Máme si už lukostřelce, ať máme full. Tak. To bylo tak nějak stejně oběma. A proč to? A jo, protože. Ty taky. Tak, ne, už to půjde. Karavana. Tak. Já myslím, že taky a teďka bychom si mohli zajet pro ten sekundární kontakt na stranu. Pro útok. A ty doly jsou ještě moc hardcore stále na zaútočení, takže musíme vyzobávat věci kolem a dokola. Takže sem. Bezestra, na autorezolt, výborně. Oh, nových 12 kostlivců do sbírky. I z démonů můžete udělat nemrtvé, to je co? Ne. Útok či obrana? This is this. Útok. Tak dáme. Co? No, útok, rozhodně útok. Desert. To Fekanovi vůbec neznám. Co? Teď můžeme... Co je to, Michale? Co? Učili tě v mikro nebo makroekonomii na... Ferengijský způsob obchodování. Ne, ferengijský způsob obchodování se tam nebere, protože není čestný. Nebo, protože je řekněme takový dokonale kapitalistický, ano. Ale až příliš. Jo? Nemorálně. Jak nemorálně? Pojedem do Austrálie, ne? Kanion. Hele, podívej se, zadej si do Google ferengijské, ježišmarja, jak se to jmenuje. Pravidla zisku. Jo, ferengijská pravidla zisku. Oranžovej. Ferengijská pravidla zisku a tam je máš vypsané. A myslím si, že 238. pravidlo ferengijského zisku je, válka je dobrá pro biznis. 239. to co je potom. Je, mír je dobrý pro biznis. Oni to mají samý dobrý rady. Tak, vezmeme si zombie do armády, rovnou je... V Austrálii je pouští. Joineme si... Jo, tam je pouští to. Tak, vrátíme se domů. Já už hraju. Tak uvidíme, kde je větší protihoděc. Tak. Fucking wreck you, bitch. Hlavní budovu rozhodně, jo, tady už jsme hotoví, ale... Ježišmarja, jak upravím zprávu? Neupravíš. Na Twitchi to nejde, musíš se snažit na poprvák. A tohle tomu nepomůže taky. Ty ne, tak jdeme sem. No prdele. Nechám tě bez ty věci. Ale to vypadá. Takové ztráty, to musím dát manuálně, to teďka na začátku hry si nemůžu dovolit. To viděl jsou dva kostlice? Ne, no a tři duchy. Pane bože. No, nemo... Aha, já nemůžu zvedat. A má nízkou iniciativu, ne? Dobře. A já taky, aha. No vlastně my bojem v poušti. Hej, pravidlo 11, i když je to zadarmo, vždycky to můžeš koupit levněji. Jo, ale ty ferengijská pravidla dělal někdo, kdo se s ním fakt jako bavil, jo? Smlouva je smlouva, ale je mezi ferengy. Jo, no. No. Ale jako mě točtí nahlas, oni jsou úplně boží ty jejich zákony, jako jo, nebo doporučení obchodní. Třeba krabičku, kterou jsem teď povozil. Ferengijská pravidla zisku, no, ty jsou... Mír je dobrý pro oco, válka je dobrá pro oco, ty. A jo, to souhlasí, že jo? No jo, tam nejsou žádný lživý věci, ale je to prostě krásně vypočítavý, jenom. Tak, a teď jsem trošku si... Jestli je to zadarmo, ber to, ale skryté výdaje se starej potom. Pro. To je fakt vyský. Je no, to si něco objevil, viď? Tak, dáme mu full damage. Ale jak se ten člověk měl? Jo, že Cornel. Hej, Cornel, děkuju.
Děkuji, Cornel, pokud tě slyšíš. To není no jo. Nebo Cornela, nebo já nevím, Cornel. Cornel. Dobře, Cornel. Já ho prostě nějak anglicky, no. Jo jo. A tak. Pan. Atakujem a tu pozici. A healujeme. Straně radost se zisku a zisk z radosti. Rada zdarma je málo výhodná. Čím nesmětnější cesta, tím větší zisk. Práce je nejlepší terapie, při nejmenším pro tvoje zaměstnance. Znalost pro nás zisk. Tak to je lepší ostanu než já. Tady to je dobrý. Memov je tam, kde je srdce, ale hvězdy jsou z latiny. To je taky to platilo, ne? No, latinium to je jakoby zlato jejich, jakoby... Jednou za čas vyhlašuji, že úplně tím zmeteš své nepřítele. No. Metal! Ano. Za batoni. Čím horší produkt, tím vyšší cena. No protože to nikoho nenapadne, že když koupuješ něco, že jo, drahýho, že to může být kšmunt. To se asi řídí EA, jo. No. Kdyby jen EA. Už si super speciální edici za 120 euro dostaneš nejslavnější hra v hře. Já se ti bude vykávat na druhém levelu. A tady to je hezký. Ženy a finance nemíchají dohromady. Já nevím, to se jaký ano. Příroda schátra, ale latinium je věčné. Jo. Kdyby moje super mají... Ne, zombík ne. Zomb pošel. Kanion super jeden. Frank si nezvolí jinou stranu než tu svoji. Ta hra má občas sound efekty moc na hlas. Tak já jsem to dal na horší ztráty než na autoresolve, což mě moc netěší, ale nebo už budeme. Pokračovat. Hello. Nákladní obrana určitě. Což je extrémní pravda, jo. Ospravedlnění zisku je zisk. Přesně. Proto jsem proti korupčním zákonům, jo. No, no, no. Podej mi prosím tě matonku. Jo. Díky. Všichni mají rádi citronový matonky, to je zajímavý. Tak ona byla po ruce. Tak, jinak hru teda stiším teďka, předávám tak AIčku. A hru stišuju o dalších 25% dolů. Když si na pochybách lži, to dělá. Rejstrak? Když si na pochybách lži, no. CRT Sport, CTR Sport. Ach, už máme upíry. Super, jsem víc upírů. Ale to je prostě klasický kapitalismus v praxi. Ano, teď já ti říkám. Ferengové jsou nejvyšší úroveň kapitalistů. Jo, ale začínali, že kvákali a měli bičíky. No tak... Tak nikde ten zisk museli nahnat, ne? No někdy, když nějak začíná, jsem chtěl říct, ale dobře. To je ta zvyklená evoluce. Ten půdu. Nikdy nedovol rodině, aby stála z těch příležitosti. To je velké moudro. Musím vám postavit. To je i atomizovaný individualismus, tohle si myslím. Fuck off. Bitch. Tak. Se to snažil vyrovnat. Co se děje v tom? Moje vůbec nikdo nic není. Počkej, ten typ se utočil na vyverné místo na gobliny. Mě už to nebaví takhle. Oh, ale vyhrál. No, to je fakt super. No a to si musíš podívat, kudy mám tu cestu plánuje, že jo? Já jsem se podíval, já jsem pak klikl. No to je olej. No tak můžeš to udělat manuálně, nebo to můžem načíst, ne? Bych to možná načet. No, to je ten... Tak tam jsou vedle sebe totiž vyverny, rytíři... Ale já nevím, jestli to vůbec bude obejít, víš? Ale to jde obejít, možná to jde obejít, ale prostě nevím, jakého pro podivního důvodu. No ono to, tak hele, tak to načtem. Načtem to, uvidím. Načtem to. Spokojenost není zaručena, to se mi taky docela líbí. Vylekal jsem z auta a přijal jsem se. Tak, připoj se. Na sede. Ale by to tam už býti. Ale to je to přímo odpírá na ten náš věcný spor, že nás banky odrapávají.
Ano. Tanky nás neodrbávají. Je odrbává jejich takhle. Bankovní odrbávání je de facto špatný termín. Spíše je tady na straně použít blbost, blbost lidí, co podepisují tu smlouvu. Blbost odrbání. No. Jako banka za to nemůže, že jo? Dá nabít nějakou cenu, jo. Ano, banka pracuje jako jakákoliv firma. Ano. Účelem každé firmy je usilovat o maximalizaci svého zisku. Ano, takže nás tam odrbávat. Ano, aby to takže nás banky odrbávají, jsme se u toho zpátky, no. Protože to je jejich hlavní snaha. Jako, tu smlouvu si můžeš domluvit s něma, ne? Oni předkládají návrh, no, jasně, to je návrh smlouvy. No jasně. A bytový zloději pouze prověřují zabezpečení bytu, že jo? No, no přesně tak, zloději. Nadarmo. Tak, to zůstává to vykradený věc. Ježíš, já jsem tečel jinam, než jsem chtěl. A... Já nevím, jestli bych to takhle jako úplně bral, to jo. A jsem šel špatně, no to nevadí, tak aspoň si to tady zase spojíme všechno. Živ svou hravivost, ale ne tak, aby ses udávil. Já jsem věděl, jestli ti to bude líbit. Jo, oni jsou zábavní, ale nejdou tam všechny, jako to je zdolí. Neměli tam, no tak oni některý ve Star Treku nikdy nebyli zmíněni, právě, že jo, no, tak ty tam nejsou. Co jsem to chtěl, jo. Chcete někdo let? Jo. Jo, dobrý, tak já pro ně zajdu mezi tím, co hrajíčka potáhnou. To je taky správný. Nikde nevěř člověku, který má na sobě lepší oblek než ty. No? Jo. Já, takže když přijde nějaký skvělý oblečený bankéř, tak mu nevěř. To znamená, že když do banky přijdeš absolutně tam nejlepším oblečení na světě. Tak seš největší sreč. No, tak ona může věřit tobě. Takže tady platí vzájemná nedůvěra a proto je vždycky důležitá ta smlouva, jaký ho si vyrobíte. Protože z mýho auta je třeba kudínka. Já mám úplně odhalenou celou zadní nápravu. Ale to práce... Já jsem se pak já podíval před ním sklem ven. Já ještě nevím. Vždycky to bývá v tom momentu, kdy je tam ten nákladák, který se má přeskočit. Teď rovně ty auto. Ten rávka, ty auto. To by to fakt z Game to Randy ještě důležit než na klávě. Tak ty tady. Tak, kdo se ten let? No, protože... Mě prosím. A já taky. Hodně ledu. Protože rád bych asistoval, ale nebudu prohrát na drtě. Já jsem... Yes. Já jsem teprve začal čtvrtý kolo. Tak, kolik? Tady, jo. Díky. Na mě něco stříká. Chceš let, Radku? Nechci. Honzo? Ne, zatím ne. Dobrý, tak ještě si tady nabalím sobě. Honzo tady myslím fajtí. Já možná budu taky, snad nebudu moc zdržovat. Tak. Celý pro americkou Coca-Colu. Vyrobenou v Čechách. Čekujte absolutní skill. Absolutní nebo absolutní? Dostal? Ne, no, já jsem si nalejval pití. Ty řekneš čekuj a já kontroluji pití prostě. Čekujte, ale tady jsem něco hezky viděl. Jo. Důvěra je největší hrozba. Dám ještě jednu tu farmu. Nějakou. Tak, kam jsem to chtěl jet? Tak přátelé, na naše zdraví, na to, že jsme tady, a na to, že se máme vzájemně rádi přibližně. Přibližně, to před... přibližnej taky, ty. Jo. Základní čili? Jo. Úplně obyčejný. No tak to je úplně jedno, to je ty ne, ty jo. Tak já si vezmu barvu, co sedí s tím zadkem. Já si vezmu čet. Tak, co čet? Čet? Vidím tu přívržence mého oblíbeného nacionálního socialismu, což je správně. Koukám, že v chatu je to zase jede, a když mu nejde Kája, no jo. Kája nám jede. Aha, ale jo, s mladýma lidma spojený. No jo. Ono by si měla hlasovat spíš takhle. Tak si nalijeme pití, jo. My jsme nepřelili. Takhle by se mělo hajovat. Bude bylo tak akorát, DiCaprio. Hmm. Jo, tak pán sbírá mistru. No the fuck? Radek stále fajtí, ty máš víc pomalej. Absolutně.
Či by... To? To nějak máš pomalý? Jo, ty nemáš zrychlený animaci totiž. Jo. Já tím si, já, tam se ta hra vlastně čerstvě nainstalovala, ono v nastavení si musíš dát zrychlený animace. No, je to na, ne, úplně na full, ne, na předposlední, takhle, na opřímout. To je trošičku zmodifikovaná věta pana a... No, teď to bude mnohem rychlejš, ale potom je to rozumná rychlost, podle mě. Netej se, a co pro tebe můžu udělat tvé zisky, ale co pro své zisky můžeš udělat ty. To je správně. To je takový správný kennedyovský přístup. Letadlo. Kennedyovský přístup. Tady bylo zaparkováno. No tak Kennedy řekl, a netejte se, co může udělat vás pro vás, ptejte se, co vy můžete udělat pro vás. No já vím, no. Měli jsme to v rámci jedné Arma 3 mise. By the way, já bych se měl podívat, co zítra vydám za videa. Či a video. Arma 3 mise jste zabili Kennedy. Ten Planet Side můžeš. Ten Planet Side, vidíš, to je pravda. V neděli by mohl být Planet Side, no. Dlouho už potom nebyly Strongholdy. Stronghold. A na pondělí ten Loot Crate. Jo, jenže Radku, já budu muset vydat Total War Medieval, protože ten už nebyl týden. To se musí vydat rozhodně. To je navíc druhá část dílu, takže to bude muset jít ven. Hej Michale, pravidlo 111. Se svými dlužníky jedne jako s rodinou. Vykořisťuji je. Ano. Ale počkej, to už si tam měl to pravidlo s rodinou, že s vykořisťováním se musí začít doma. Co jsem tady? To tam je taky, úplně nejlepší. Ano, s vykořisťováním se musí začít doma. Takový ztráty, ježiš, to musím zahrát manuálně, já nemůžu přijít od vampíry. Upíry, což je vlastně to samý. Vždycky zajímalo, je reálně ve fantazi nějaký rozdíl mezi vampírem a upírem, já myslím, že to je jenom to samý jinak řečený, ne? Vampire anglicky. No, vampír je to anglicky, no, ale já jsem právě někde taky někdo, no? Někde někdy tvrdil, že tam jsou nějaký rozdíly ve fantazi, ale tak nevím v jakým, minimálně. No. To je taky další, jenom blázně platí pevnou cenu. Správně. Ano, ale velké je to moudro. Hele, ale to je pravda bez prdele a tohle jsem si snažil vyjednat reklamu do časopisu Myslivost a oni prostě měli ceníkové ceny asi 25 tisíc za půl stranu. A normálně prostě stáhli cenu 80%. Prostě jenom tak si vycucali z prstu cenu. Jo, no. Tak se tohle dělá, no. Takže to samý i ty banky. Prostě no jasně. Za ceníkové ceny. Takže to všechno volete, nebo instituce. A taky jde o to, že tady si instituce někdo volí to, co zahraničí by si nedovolili, protože ví, že tady jim to projde a jinde ne. Ale se nějak smíknou. Což je psela pochopitelné. Ale ty instituce tvoří ty lidi, ty instituce za to nemůžou. Koukám na mafu. Většiná to diskuze. Že bych vyhrál první závod. Třeba jo. Tak, potřebujeme engage, já? Punk. Teď mi to nepřičetlo dusík, který mi to nepřičetlo. No, a taky další pravidlo. Ani nepoctivost nepošpíní lesk zisku, že jo? Ty brdio, ty. Jsi něco objevil, viď? Díky Kornilovi, ne Kornilovi. Nebo. Yes! Kornilovi. Jsi tomu vánu, pánovi vodce. Radek vítěz. Pánovi vodce. To je vlastně zvěděj hlavu. Jednička. Jednička. Druhý závod, co jsem jednička měl. Mezi dvojkami. Tak, jeden mrtvej. Takže máte ještě nějaký funky derby. Výborně postupují pomalu. Punk. Tak. Dám ho na delší čas. Time Eater CZ, ano. Mobil. Na tom něco bude. Co? Flatmobil. Ah, co budeme o jedno pole dozadu. Nějaký normální auto. Normální auto. Něco, co vypadá... Crusader. Ne, počkej, to je 4x4. Taký zaďák videa. Přesně tak. Scorpio. Jo. Mám červený, černý. Okay. Dobrý, tak to dám beze ztrát.
Tohle to se mi zvedne po bitvě samo, ještě mám ke všemu stun, takže to mi nevadí, ztráty na zombíkách, protože ty jsou tu stejně o to, aby umírali, no, povídej. Kolik stála ta síč? Tadle, ježišmarja, no... A kolik by stála okna, jako obyčejného okna týhle šířky? No, ježišmarja, já fakt ne, ale myslím, nějakých 1500 to stálo. S tím, že ta firma, co to tu dělala, má je přijeli technici, změřili, udělali na míru a dovezli. Ale já možná kecám, my jsme totiž, já nevím, kolik stály jednotlivě, protože ta síť ještě je vedle totiž, víš? Jasně. My jsme je dávali do více oken, takže já vím, kolik to stalo celkem, ale ne, kolik stály jednotlivě. Zouvej! Negativ, sir. Jsou fire v roce, jak ten kontakt timer se resetuje, počkej. Se resetuval? Fuj. Punk. You fucking what? Ahoj, punk. On to vydržel. Fajer. Drobné písmo vede k velkému zisku. Ano, velké písmo v malému zisku. Ne. Neříkal jsem velké písmo drobné k malému zisku. Ale já jsem říkal velké písmo k drobnému zisku. Já jsem to zase otočil, že jo. Tak vidíte, ano, mi to zvedlo jenom jednoho zombíka místo těch dvou, co jsem přišel. Protože je důležitý napsat vždycky krásnou smlouvu a pak někam napsat miniaturná písmenka. Jo. A on se dělal už tak často, že už tam není nějaký úplně. Jo, no. Na to jsou snad už i nějaký zákony, že tady to upravujou, ne? Že to v reklamě minimálně musí být nějak velký uvedený, nějaký ty informace. Tak zákon může být, že jo. Co? To bylo co? Média! Když má médiové, to jsou nebezpečný. To byl kontakt. A máme jenom jedno oživování. Ojej, to byla nepříjemná bitva. Házíš ty vole barely. Ne, on má štěstí. Ojde. Ty vole. Takej near miss. A je, kde to? Fuck my life. Budeš proti médium? Já. Budeš médi? Biju médi, no, hlavně ty na nich. No, ale pak můžeš jít jenom médi s tím, to tam hlavně přijde. Come here, faggot. Někoho napadlo, že to pasící? Ne, on mi ho bouchl zombíka, on ho posunul. Jo, dobrý, misnul znova, super, ještě že misujou, teď na mé štěstí. Musím zbavit se rychle tohohle. Jo, ty to tankuj. Už jo. Ale pak ne. Pam. Vždycky měj někoho, kdo za tebe udělá těžkou práci. No, jo. Musíme, jo. To kolikrát jel si pravidla? Já jsem už u konce. Jo. Dobrý, nevím, zajímavé. Hledě, to čo je? Ne. Zachraňujeme kostlivce, ty jsou prioritní. Zombíci jsou tady od toho, aby přijímali poškození. Tohle by bylo i v reálu ty už krámlití. No. I kdybys takhle narazil do člověka. Jo, to nemám to pravidlo. To je pravidlo, který není označeno číslovkou. A Michal mě pravdu, vykořisťování začíná doma. To je v jednom dílu přímo Star Treku právě, jak právě tam Ferengové spadli na jednu planetu, kde byla primitivní kultura lidská a oni protože měli svoje technologie, ale nemohli zpátky do vesmíru, se jim rozbila loď, ale měli replikátory a podobné věci a jako pro ty normální lidi dělali zázraky, že jo? Tak oni si mysleli, že jsou bohové, tak oni prostě jim dali ty své příručky a řekli, že podle toho se musí chovat, že to je písmo svaté. A tam právě za nima někdo přišel jako žebrat, jako že potřebuje od nich nějakou radu, že chce žít podle těch jejich představ podobně, ale že se mu nedaří. A oni mu právě dali zdarma výtisk tady téhle té knížky a dali jim mu své požehnání a potom od něj ale požadovali, aby jim to jakoby zaplatil za nějakou dobu. Tak on to nesplnil a on se k ním potom vrátil a oni se optali, no. Takový, máš rodinu? Ano. No vidíš! No, tak a jaké je pravidlo zisku tohle a tohle? Z vykořisťování se musí začít doma. Taky něco šlo hněro, nesnám to hned. Na ten způsob to bylo, že jo, no tak. Jo, ve Star Treku byli hrozně, tam jsou, často řeší právě, nebo řešili ty různé sociální problémy takhle, že jo, a tyhle ty Ferengi tam prostě udělali jako takovýhle figurky úplně dokonale, jako no.
Tak, počkej, na koho mám teď útočit? A tady to předposlední pravidlo je také, čím méně zaměstnanců vědí o toku peněz, tím menší podíl můžou žádat. Je, to jsem měl lok, no. Je tam oba? Což mi říká, že jsem tam občas je dobrý zabít svůj účetní, že? Jsem tam je dobrý zabít svůj účetní. Ale jenom jsem tam. No. Jo, dobrý, vydržel to. Můžem dají tam. Autoplace. Vyhrajeme s minimálními ztrátami. A teďka potřebuju oživit... Ještě nikoho. A pokladek tři. Ne, on, ježiš, on to mohl obět, já jsem pako, já jsem si toho nevšiml. Ten člověk hodně umří. Já jsem tečný. To jsem se překouk. To se mě povedlo. Daj Tana. To znamená, že teď potřebuju zvednout... 4. No. Lépe se věří dobrého, že je než nepravdě. Punk. No, tak to se nepovedlo tak, jak jsem chtěl, ale je to pořád dobrý. Jo, to bylo ve Voyageru, no. Ale začátek tady tohohle dílu s těma Ferengama byl už v The Next Generation, že jo. Nepříjemný. A nemůžu uživovat spektry, ale já chci Peltergeisty. Znamenou kontakt. Nejme tomu. Můžeme to zkusit, no. Málo temné energie. Neoživím, jo, přesně mi to vyšlo. Není tady zájemno. Magické útoky. Airflow. Tady. Útoky na dálku snížíme, které přijímá damage přijímaný. Tak, co je tady? Oh, zlatý důl! O, oh, výborně. A logistika, super, tu potřebujeme pro tohohle zásobovacího hrdinu. A... To nedělej, chudinko. Ty mi se zdrápit, já jsem z toho nešťastný. Spoužu, se to tam běží. Jo, já co? To bylo. Ale nic, já koukám, co to tam zběží za Song Request. Jo. Stejně jsou nejlepší finské půjčky. Hmm. Finské půjčky jak jo. Jo, jak přistali na té planetě a podlízali tam tomu, jo, to si taky pamatuju na ten díl, no. A podle mě nejlepší půjčky jsou to americké, protože to dlužíš, nebo to je to, a to ne. Prostě si půjčíš prachy a ručíš tím, na co si ty prachy půjčíš. Jo. V americké hypotéce. No. To je jakoby taková dobrá pojistka pro ty věřitele, no. No, no. Docela rozumný systém. Tak. Nejezdí po tý právě, sakra. Obětuju zvýšenou populaci pro to, abych už měl všechny jednotky. Ale budu mít trošku méně jednotek, než bych mohl mít teoreticky, ale to až tak nevadí. Ne. Kontakt se zdí, kontakt se zdí. Taky dáme útok. Využijí. Tak to posral. Jdeme sem. Tak, už jsem ukončil tah. Takže v chatu děje se něco. Tu. Bakemono Noko. OK, na to mrknu, ale teďka... To jsem viděl. Radek už to viděl, a ještě ne. Já jdu podle svého seznamu anime a... Je to film. Yeah. Já vím, je to film. Dneska půjčka spočívá v tom, že půjčka, aha, že se půjčíš třeba 1000, 10 000. A úrok je třeba 3000%. To zní krásně. Tak. Bakemono Noko. Kvůli... Dítě monstra. Monster z čará, chcete-li.
Ale ta finská půjčka by asi v Čechách neprošla. Tak tady na to asi není úplně legislativa, řekl. Hmm. Nastavená. Tady by to nebylo lichmářství, ale pokud to ve Finsku funguje, tak už mi prostě lidi nepoužívají budoucí čas. Dobrý, ne, já na to nemám. Já jsem nepoužíval, když jsem letěl. Hmm. Ne, já na to nemám. Jak máš ve předu? Já jsem si to nečekl. No, už jsem v 8. kole. No, já jsem jel do 8. teď. Takže jsem asi od půl kola před tebou. Tak takhle, no. Mimochodem měl jsem taky pár malých kontaktů se zdí. Já jsem se tam chvíli i přibrzdil. No já to teďka, no a vlastně teďka to asi nepůjde uložit. Co? Nic, já tady chci uložit tu hru. No a ona se uloží, až bude všichni hráči ukončit svůj. Tak hele, fellow, děkujeme, Petr King. Děkujeme za fellow. Fellow, ty vole, už nevím, už mi to, už zase mluvím blbosti, fellow. Tak a já se teďka pokusím tady dobít. Fallout. Je, to dobrý, minimální ztráty, výborně. Dobím, mám zlatý důl, super. Mě napadlo, ve firmách ono se většinou používá no. První písmena, no, první písmeno, jména a pak příjmení. No, spíš někdy první tři písmena, příjmení a tři... No, záleží, no, no prostě jak jde, no. Prostě používáš příjmení a jméno a skládáš to jakoby login name nebo prostě username pro ten, pro toho člověka. A jestli říkal, že Petr King, tak mě napadl, že The King. Na, tak děkujem. Co pak je tam jede? Rule Britannia. Teď. Tak teď. Kde je pěšáka? Skoro jsem to trefil. Aha, tak Cornel ti píše, Werewolf, že už to v Česku taky je ošetřeno. Já jsem dál. Oh, hele, spavnuli se pěšáci. To bylo 4 setiny. Rychlejší čas. Na nejlepší kolo. No. A v jednom kole jsem se to na půl kola zastavil. Mm. OK, to by mohlo stačit. Tak čím vyšší RP se nám vezmu věděl, tím, co to ne, tím fairwayší půjčka, ne? ty jsi ty ferengíské tyhle pravidla četl už moc dlouho, řekl bych. Dáš něco jiného? Přemýšlím co. To je takový ten rating důvěryhodnosti, ne? Vždycky. Když to říkáš. O, to musíme se dát manuálně. Že prý mám dostupnej nový Nvidia Ready Tray. Tak, Poltergeisty sem, zombíky necháme třeba tu. Jo, oni mají ten trojhlavý útok. Plamený pes, Kerberos. Co mě tři bychom mohli zapožit, ne? Jo, ten, ty Shivari jsme chtěli. Jo, Shivari je fajně. Tak jo, tak Shivari. Zase si vezmu svýho mečovitníka. Budu muset doufat, že to mine. Prosím, myslí to, myslí ne. Ajaj. Ale já už mám plný stán, já už to můžu hrát. Ale jich dolů nebo do zlé stvary, jo. Do zlé stvary, jo. Bude fajn, aspoň můžem nemávat na ty hitboxy trošku víc. Make to sense. Budu zase rageovat, ne? Make sense. Jsem úplně šílený, já si vezmu nodačí a nikdo se k němu nepřiblíží. Nodačí to je takový ten ocelový koci, který řeže hlavy, ne? A to je taková, to je obouruční kana, tata, ne. Ne, to je daj katana. Nodachi je obouruční tejč, daj konci jo. Je katana. Ale trochu podobný z toho. No, to je vlastně jako halapart na japonská, no. No, jenom na konci není sekirka, ale katana. No. Je, jsem typý, já vlastně i udělal dobře. Tak to zní fajn. Je to super. Obzvlášť Shogunovi dvojice je to fakt super. Ne, musím jim stopnout se. To řekl moc pěkně. Ještě počkáme se stanem. A teď to řekni jako nezvolí. Komu bojuješ? Proti psům? A... Ty biješ pejsky. Biju pejsky, no takový nevinátko. Wow. Ne, pejsky nebij. Dej jim suchar a něco dvoj. Tyhle ne, oni mají tři hlavy, tolik suchárů nemám. Tak jim dej, tak obětuj jednoho svého zombíka a hned je máš. Já nevím, jestli by jedli zombíka. Mysni to, aspoň jednou, no konečně.
Tak, teď potřebujeme zvednout. Právě tady spadiaru není založit vlastní hru, tady jen join. Tyhle. Ježiš, oni teď zautočí. Ne. Jakože se tam dobro stál. Nebo že tam jsou servery. Mají velký dosah. No jenom co servery. No, oni mají oni mají velký range, no. Ježiš, oni mají hlavně obrovskou iniciativu. Musíme najít nějaký free. Okay. Cipnu. Tak ty se taky hlavně, že on je mrtvý, ty máš ještě nízkou ještě k tomu. Ne, já ji nemám nízkou, já mám normální. Jo? No. Máš normální. No, já mám neutrální, neutrální no, morálku i štěstí, že jo? To je výchozí. Zvedneme další 9 Poltergeistů z tady z těchhle těch nebožáků. Morový stan nebo balista, nebo základní útok? Můžu jít morový stan, tak bych se vykašel na základní útok. Balistu, ten se mi ještě objeví, je balista no, taky, ten základní útok je docela důležitý, asi ho vezmu. Já pravděpodobně, že už by se tě objevit nemusel. Tak jsem se, na titány se podíváme až později, titáni jsou moc trošku silní zatím. Titáni? To jsou druhý levely, ty už umí střílet, vole, protože mají bílý vlasy. Ale hází takový blest. Vím, zbírali vlasy z toho. Ty s katanou. No já jsem si říkal Naginata, Nodachi je přece té. Nodachi je dvouruční meč. No ano, Nodachi je oboruční katana, tak jsem si to taky teďka splet. No tak já jsem měl pravdu, jej. Měl si pravdu. Je to, že to máš jenom odemčený. Protože jsem ho hrál. A to si taky. Musíš to hrát, aby se ti to odemklo. Na ranked serverech, že jo. Se podívej, kolik mám bude hrát za samotné. Nejvíc killů mám s katanou. Čím to bude? Za samoré mám... Taková zábavná zbraň. Dobrý, můžu. No, tady vezmeme radši ještě... základní logistika. 2565 zásahů mám na samuraji. 305 killů, 249 smrtí. Jak jste čisto hrál? Jsi dost. Mám 9,095. Obchod postavíme, tak ukončíme. Jak to vypadá s tebou, Honzo? Ještě táhneš. Tak, co se děje v chatu? Lidi tam píší. Na nás. Ale proč mám jít na monetáři zjistit? No, když máš jeden monitor, třeba tady pro mě je to ten důvod, proč jsem si pořizoval ty monitory 3. Ten hlavní důvod byl právě kvůli livestreamům. Ono je blbý, že když chci se koukat na vás, na diváky, tak mluvím od mikrofonu, který je tady. A ten mikrofon je tady zase, aby byl slyšet Honza a případně Teo. Takže já ten mikrofon, já musím mluvit sem, aby jste mě slyšeli, tak se nedívte, že na vás nekoukám. A webkamerku zase, kdybych jsem si dal sem, tak neuvidíte zase je, takže... Není to úplně dokonalý systém, potřeboval bych ještě třetí mikrofon nejlépe do této místnosti, ale ten už nemáme. Tak, ale to je jedno. Přesně největší problém pro streamování, chce to aspoň ty dva monitory s jedním, se to dělá dost komplikovaně. Právě třeba tím, že nestíháš potom koukat na ty ostatní informační panely, které jsou pro stream dobrý mít. No, takže jo, je to ten nejzávažnější problém asi. Tam se připojím. Chtěl by to nějaký film. Bude možné se joinout, tady se asi ptají na to Shiva, ne ten Dead is Warrior, takže no. Pravděpodobně ano. Vzhledem k tomu, že tam není založit vlastní server, tak se musíme připojit na net někam. Jasně, takže vy budete normálně hrát na publiku, takže může se k ním připojit kdokoliv. Ale já už mám myslím, že nic. Jo. Zkuste se připojit. A joinuješ se? Jo, joinu se. Přímo tak. Ty jsi stej? Mhm. Tato šivary je tak jednotitý. To je tam nějaká opera, ne? Trvá to fakt dlouho. Pozvat kopu. Jestli ti běží to joining server, jenom jako... Teo, někdo si myslí, že hraješ na Macbooku. Nehraju, hraju na Inspiron. Je to Inspiron, no, není to Macbook. Inspiron. Jinak je to Teo z Gameboxu, podívejte se na YouTube na Gamebox. Jestli ti to nehodilo loading screen, tak se tam nepřipojíš. Jo, takže ty se mi neodpovídají. Jste to tam pustili. Prodaná nevěsta, je. Wow. Ale to je obchodování s lidmi, to by se nemělo provádět. To není obchodování s lidmi, to je obchodování s manželstvím. Všichni se připojíte na mě. Na tebe? Na mě. Je to server pro 64 hráčů free for all. Jo. Ježíš, on má loknutý to. Fiii!
Folor. Tak. Ano, opuštěné síně konečně můžu postavit a v nich najmu zjevení. Vrejty. Vrejty se viděli věznou bránu. Atlantida, ano, už mám se vlastní vrejty. Protože v originálu se tohle to jmenuje vrejt, kuputí. Tak. Vás upgradenem. Samozřejmě na střelce. To je ten Fjord, že jo? No. Fjord. Jsem tu sám. Jste mě porazit, vychalani. A porazíme tohohle idiota. No, zdrhají před náma pobít. A je to Fjord, to znamená, vzniká z toho Hafnar Fjordor. Máme nový, nové nový zobníky. Your pink is too high, ok. Too high? Too high. A můj ping bude skvělý. Subscribe Gamebox, ano. Jo, na tom se jmenuje ping 400, no, tak asi ne. Říká si vpravo dole. Jo, ty myslíš jako vpravo dole na... Jo, sorry, tak jsem špatně pochopil, tak to je můj pracovní notebook a to je Asus, to taky není MacBook. To je Asus, nevím jaký generace, ale je to takový ten all-in-one počítač, který funguje zároveň jako tablet, ale když je potřeba. To by nešlo, no, ten jako ping 300. Tady to vypadá, že je jeden jediný server, na který se dá připojit. A na tom hraje 11 lidí. Ale je to old duel server, takže by tam možná mohli být. I'm here. Jsem na tom Fjordoru. No, tě to kýkne za chvíli. Co je? To je vidět, ale já dám vyhledat úplně všechny servery, absolutně bez žádných filtrů. Je jich tu docela dost. A tak bychom mohli nějaký ten Team Deathmatch vzít. Už to nějak nezdržujem. Tak. Last Team Standing je taky sranda. Uvidíme. Zkusíme official. Japonce jak spolu se Spartanama nežou Piráty. Jo. Ale to naběhne s Čelky Retiš. A tak to má být. A byl to malý ping, takže to by mělo jít. Připojitel jsem na mě. Jo, už se připojím. Budu okay. Pink Team. Pink. O, hledání cesty, super. Já chci být taky pink. Chceš být taky pink? Pinky, všichni chtějí být. Je, počkejte si, Radku, jaký barvy? Já jsem pink. Ty jsi modrej? On je pinku. Já? No. Já nejsem ta Radek, ale to je... Jo, sorry, Honzo, ty já už. Jsem zboblej a Lulamil nám dal follow, já takže děkuji. Já no. Jsi modrej, takže dobrý, takže tenhle ten důl je nepřijatelný. Nepřijatel. Venovo se připojil k bitvě. Jo. To chceme jet, to si sem, taky. Pinky, někdo udělal follow. Já už jsem říkal. Ty to máš najít a to máš se spožením na streamu. Já vím, no. Ale aspoň vidíme, že není moc velká ozvěna. Pinky už se napojil. Jinak mě taky zajímalo, jestli by Radku třeba na těch našich streamech nepomohlo, kdybychom tam nastavili ten delay nějaký, víš co? Třeba 5-sekundovej navíc. Jestli by ten buffering size se ti potom nezlepšil náhodou. Proč se dává také mě do týmu? To je last team standing. Je to last team standing, takže každý dosíhá. Já jsem green. Já jsem pink. A seš i peace? Tak se, já werewolf versus green violence. Tak. Co chat? Come on. Dobrý. Ale bráníme se proti. Tak. Musíme být spolu. Až ukončíš tak, Honzo, tak mi řekni. Já se mezi tím podívám na internet zase nového ve světě. A čekat, až přijdou. Proč je? Aha, počkej, já jsem udělal blbost. Co? Jo, takhle, teď jsme dobře. OK. No, teď jste dobře. Ježíš, lítející textury, ty vole, vidíš to. Ale to je v pohodě. To 2v2. A kde je proti nám? Proti nám je Teo a Píka. Jsem ukončil tak. Jo. A Radka se ještě bude hrát počítač, že? Jo, ale akorát, že já musím mít, myslím, ve hře, ne, funguje to i bez toho. A tady jde běhat i po těch ledovcích, jo. Tak. Jo. Počkej, a tím Deadliest Warrior... Tak, Cornel se tě, Radku, ptá. Samurajové a... Piráti a Spartani a prostě ano. Všechno. Dotaz... Pořád mám na autě čísla samolepku. Pořád tam je. Ne kvůli tomu, že by byl fanoušek Česla, ale kvůli tomu, že drží to auto pohromadě. Taková upřímnost. Pronásledujte krvavé pany, budou z nich nemrtví. Tak ne no, tak...
Ze všech bohů nemrtvých. Jenom dva kostlivce můžu zvednout, navíc už nemám temnou energii. Ano. Oni nemrtví tak strašně nerfli v těch heroesech. Dřív tu temnou energii neměli, mohli zvedat furt, a oni mi potom přidali. No to je hrstý, jo, teďka ty nemrtví nejsou tak tak přesuní. Tak nebo se brání dvěma. No nejsou, že jo, nejsou. Nejsilnější jsou podle mě v heroesech pětkách lidí. Když si prostě správně postavíš lidský hrdiny, tak jsou nejvíc OP, jako po celou dobu hry, od early gameu, middle game i end game jsou prostě pořád vyváženě silný a zesilujou se prostě kontinuálně. Co postavíme? To bylo dobrý, ať nám už přibývá, no já to postavím, na populaci kašlu, vojáků mám dost. Můžu se připojit do Chivalry, můžeš se připojit do Chivalry, je to public server, takže tam se může připojit kdokoliv, teda když Radek sem tam ukáže, nebo řekne, jak se jmenuje server. Píče ty vole. Do píče ty vole, to mě můžeš řezat celou tou velikostí prostě. Nerozčiluj se. No, budu se rozčilovat vole, protože můžu. Žádný zákon mi to nezakazuje, no. My ti to můžem zakázat. No. A to potom porušíte moje ústavní práva, no. Jo. No. Lidi mě mají referendech, tak na mě si rozumíme. Jasně. Hezký. Dane, tady v Deadliest Warrioru budeš ještě častěji a víc naštvaný než Chivalry Medieval Warfare, protože tady je to víc ještě rozbitý. Tak vlastně to připravuju, no. No. Jak to se rozbitý, nebo? No, tady ty animace a ty možnosti jsou na tom ještě trošku jako hůř v tom boji, řekl bych. Nebo tady se dá ještě jakoby, tady jsou ještě jakoby víc možností exploitu, takhle bych to řekl. Fuck. A Teovi upadla hlava. Dobře mu tak. Magenta team. Já jsme Magenta. To je Magenta. Pink. Tak, Honza fightí, Honza vyhrá. Nejvíc pro růžovou. To je zadarmo. No, my jsme růžovou. Nedojdeš tomu dolů, to je smůva. My jsme Salmon. Salma. Team Gaper. Já jsem tím hodný, jo. Jsme zase na tom středu, kde jsme se teď tak. Počkat, nejdeš nám povědej. Já už končím, neboj. Já se nekoukám, že ta furt trošku kouše, no, tak s tím se už nic neudělá. Takhle, jako za to, když to hrajeme spolu dva, tak je logicky, že to bude kousat. Z každého směru je to úplně stejně jako. Je sám. Pak divný, že by ta hra žádný problémy neměla. Jo. Ty máš luk? No, on má luk jako samuraj. Teo, ty koko. A to není vůbec Anna, nebo? A oni všichni hrajou za samuraje. No všichni asi úplně ne. Či kurva, tady vidíme jenom samuraje. Hlavně mi Werewolfe neumačkej tu myš, já jí mám docela rád. Fuck, já jí mám taky rád. No. Tak podle toho chovej. Oba dva jste skončili stejně, utřít jsem vám no, ruku a pak hlavu. Mhm. Nechci silnej meč, ty je příjemná kombinace. Jinak rytíře myslím nejslabší vůbec. Jo. To je smutný. Ze všech těch klas, no. Čekal, že bude mít aspoň nejvyšší obranu. Je nejvíc nabugovaný, ale je nejslabší. Má sice největší armor. Ale nepomůže mu to. No. To je smutný. Jo. Tyhle, jak se mi tady pořád sráží ta voda na té skleníčce, už mi to fakt štve, mi to je furt kape vod. Tak si potom říká pesníka. Tak kde jste? No to si teda můžu dát, ale nechci. Lepší útok nebo lepší obranu? Asi lepší obranu v našem případě. Zase mám dvě střelecké jednotky už, tak asi. Budeme se bránit. Vole, kurva, piča, vole. Toč, vole, ne. Mrtky, ty vole. Zlá hra. Ne. Zlý Dan. Používá zlou mluvu. Přímo přiložena z angličtiny. Já ani nemusel použít jady. Jako bad speech? No, asi tak nějak. Bad speech. A. Tak, postavíme. Tak, ninja, pirate, viking, pirate, ninja, samuraj. Cokoliv jde samuraj. Tak já dám taky to, ano. Tak co mám? Achilles, longest kill streak. Tactician, adi highest damage dealer, lomeno resi. Berserker, highest kill, lomeno death. Rogue, most weapon with at least one kill. Jsem most assist prostě, no. Jsem šileně assist. Acer monitor! Co to je? Ne, tady Cornel píše, no Acer monitor to jako jsem nikdy neměl, takže... Já mám Acer.
120 jarcovej. A jsi s ním spokojen? Jo, teď se vybírají ne barvy, ale strany. Nemluví, Radek nemluví. Tak já budu samurá. Takový ztráty. Tak já budu taky samurá. Všichni budete samurajové. Ježíš Maria. Já to nechci hrát manuálně kvůli tomu. Samuraj, že jo, samuraj. Samuraj, ano. Budeme se samurajovat. Mám spoustu zombíků, málo střelců. To je strašný. Pán, pěšáci jsou samuraj. Příliš... Ty pěšáci mají trošku moc velký armor, ale to... Pěšáci jsou odolní, ale jsou se docela dost pomalí. No, jako pomalí, no, jak se to vezme. Tak jsou rychlejší než zombíci, dobře. No, asi tak nějak. A mají pořád, mají podstatně lepší statistiky než zombíci, protože to je třetí už jednotka, no, že jo, zombíci. Ale jako oni, jako, neříkám, jako, že jsou slabí, ale jsou jako relativně pomalí. Kam nás dovedla relativita? Nikam. Do oblasti, kde nemůžeme lítat. To tady napustil nějakou asijskou. No, a Diemus, už jsem to říkal právě, jak už. Zajímavý výběr. Tě budu pozorovat. Kde jste jdou? Ale tak jako já prostě pěšák jako nepřeběhne během jednoho nebo dvou kol jako celou tu mapu. Ne, nejhorší je, když oni se vylepší na ty zastánce, nebo jak se to jmenuje, jak útočí dvakrát, tyjo, to je hrozný. Hmm. Že oni, ty si těla zautočíš a když se proti tobě nepřítel brání, tak ty mu to ještě jednou vrátíš, jo. Oni jsou fakt jako, ale nemají malé útok vůbec, ne, oni jako 2-4 je docela slušný a potom, když máš právě toho rytíře nabustěnýho na útok a obranu, a potom k němu máš věci jako štěstí nebo morálka a oblácí stroje a logistiku, tak je to strašný masakr. Utvoří strašný. Jo, vidí nahoru. To je asi problém v každém hýrou, že ty frakce nejsou jako vyrovnaný. No, ale jako v těch pětkách je to balancovaný docela solidně, jako řekl bych, no ale samozřejmě, že... Ne, ty ne. Ty máš 10 poslivců? Ale to je vedlejší armáda, pane. Jsem se like. Podhodně nezachrání. Jestli jim stalo něco ošklivého. Nebo jestli je stokuješ ve hradě, přesvědčení, že ti začnou dávat peníze. Myslíš? What? Sparta tě nezachrání. Je, že jako každý nekromat nevybírá daně. Jako. Aj. I spit in your general directs. No a do zombíku mi klidně mláti jsou tady od toho. To bylo fakt smutný. Je tak koho. Hostlivci. Je tak já smutný, ale já budu používat vlaky za šil. Fuck is it. Čapi. Pam. Milý šiaman. Co? Bude velký soubor? Tak, kam půjdeme dál? Dál předaleko. Klik. Ta. Nic se neděje, taky dobře. Ně. Už se zde pomaličku dostáváme do fáze hry, kdy už možná na sebe i narazíme. Já tady vydávám tepaj řidky docela často, mi tady projíždě. Až ukončíš tak mi řekni, já to uložím, já tady potřebuji něco vyzkoušet. Já tady úplně nesnáším ve hře tyhle ty chatrče, který dají hrdinovi náhodnou schopnost. Když člověk neví, jaká to bude, než tam vleze. Takže často dostane nějakou, kterou nechce a potom to kvůli tomu musí loudit. Jo, to je nepříjemný. To je velmi nepříjemný. Nikde nemá rád. Počkej, tady už jsme byli v tomhle tahu, že? Jo. Má ty šípy v hledu. Proč ne? Tak, máme naštěstí tržiště, takže my můžeme směnit za jeden, za jedno železo. Kolik tam má vysoký ping? Tak, postavíme citadelu a máme maximální počet populace. Nemrtvé draky nepotřebuju, protože ty nejsou pro nemrtvé klíčová jednotka, navíc je to nejhorší poslední jednotka ve hře, pokud vím. Neustále to tvrdíš, tak to asi bude pravda. No, tak oni mají dobrý zase ty aury kolem sebe, jako, ale mají nejmenší útok a nic moc život. A anime, další anime soundtrack. Jo, z čeho?
Tyjo, abych to správně vyslovil. Oregairu. Kde jste? A oni se hodili na jeden tým. Tak, ty jsi to už jo, ty jsi to uložil, jo, takže já to uložím. Tak čekáme na vás. No, my čekáme na vás. A dá mi to? My jsme na vás. Nic mi to nedalo, dobrý. Tam, kde jsme vás pobili posledně. Já jsem se tady ztratil, takže... Tak. A bude nový týden. A ty jsi chtěl vyzkoušet co přesně? Ne, to chat, no já jsem chtěl vědět, jakou mi to dá schopnost, že jo? Kdyby mi to dal špatno, abych to naloudil, protože... Že se to ani nezeptá, čaroděj, nebo já nevím, stará čarodějní se tím může přidat tu schopnost, přijmeš její rady, ano, ne. Ale ono ti to řekne, tady, naučil ses to, běž. Give it for aiding? No, nesli... Je tady centra... Až tam, kde se teď umřel, ne? Já nevím, ani kde jsem umřel. Jo, všechno je proti tobě dané. Jo, všichni proti mně, ty vole. Co mě schopnul špatným směrem? Au. Normálně by na mě mohli napsat líp psohlavce, ty brdě. Psohlavce? Nebo všichni proti mně, ty brdě. No. What the fuck? Meče úplně nahoru. Jediné anime, co jsem kdy sledoval, byl Pokémon. Super. No vidíš, ještě aby ne, to snad viděl každej, někdy. Opa selection, 4 týmy, 3 týmy. Jak si toho? Teď dáme na 3 týmy, já jsem, ať je to malý. OK. The bleeder, most damage taker in one life. Has damage delivered to hero, most points in one life. Devastator. Vydal normálně open warrior selection. Já už jsem zvolil, já už jsem živý. Tak. Protože vyděláme 5500 za tak, jak mám nějaký dostatek peněz. Mám 5000, máš víc než je. Chce zvýšit daně. Ok, tak já si... Je, jde tam dla Eminem, jo. já budu pirát. Pirate. Já to taky zkusím za pirát. Tak neříkáte, že jsem OP. Mám bombitku, ne? Tady je poměrně jednoduchý najít střed mapy. To je taky to, kde jsou ty mostíky. Minimálně se to tvrdí, že je to snadné. No. Ale taky je to docela velká mapa. Tak ty sem. Jsi mohl zabrat ten důl v jednom tahu. Jsem dělal špatně. Příště. No. Tak. Co, už jsi našel nějakýho šílence? Dotaz na mě, jestli jsem nikdy nechtěl být policistou, vojakem, hasičem. Ne. Ne, mě to vždycky táhlo k technice. Ale to je multi-team deathmatch tohle. Ne, pomoc, oni mě zabijou. Ani Robocop? To mě nenapadlo. Zcela upřímně. To je hrozný, já to tady v tom streamu pořád poposunu takhle hlavou dopředu dozadu, ale to je tím, že já vždycky někdy potřebuji tady povysunout klávesnici a proto se musím odsunout malinko a potom se přišoupávat a proto tady furt cestuju hlavou tak dopředu dozadu, vypadá to blbě hrozně. Je tu něco. Nic nespanu, to je deathmatch, jo? Jenom na týmy. Co ty chráníš za artefakt? Co to je? Hrdinové znalosti. No to bych měl, kdybych byl mák, tak mě to zajímá více, že já nemám útočnou magii, mám jenom zvedací a ta mi stačí tak silná, jak je, takže... Já nepotřebuji ohnivé roje, kruhy zimy, imploze, armagedony, já potřebuji jenom vstáň a služby dál. Chtěl jsem taky vyzkoušet ty prokletí? Tyhle, já mám střelu do ksichtu a on přežije. Tak samozřejmě. Já můžu postavit kolosou. Můžu postavit lepší nevím. Když takhle z tý pistole musí rozmrdat mozek prostě. No když trefí hlavu, tak ho zabiješ na jednu ranu. A tak jako proč? Proč to teď nefungovalo? Protože se netrefím. Ty vole, zase ty šilní pixely, vole. Pixely, no. Jsme malý díly, ale si... Pixel. Pixel na zásadí. Zlý pixel. Tak, ještě potřebujem koupit tohle. Tohle a tohle. Ta zbraň má dlouhý dosah a
a strašně rychle se tady jde si I'm living by. Sem ještě nemůžem. Nemám pana klíče, takže půjdeme sem. Pan klíče. Ano, pan klíč, to je taková důležitá věc mít pana klíče. Myslíš, že to pan klíč? Ne, myslím pana klíče. Kde se ježíš? Na středu vidíš tu ikonu, ne? To čo je, já vidím nic. To hraje Eminem teď. No? Jsem říkal, že to request. A to je to, Eminem. No je? Ne, to je to. No jak je to, já to je to tu v názvu, jasně. Rihanna, ale jako no. Vrátíš se fakt půjde? Ne, nebudu je spojovat. Tak, a teď půjdeme... Na toho piráta, ale. Musím se podívat, co je v poušti. Utočí katana rychle, jestli než meč, nebo jak to? Utočí. Trošku rychleji, no. Já zabudu toho člověka. A to jakákoliv, včetně tý dlouhý. No, tak to je hodně dobrý. A nemůžu mít Gatling, prostě. Gatling. Rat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 
útlas na vás, ty jo. Normálně rtatatata, mrtvý vole na... Anhandara brzkan. Co? Jsme piráti. Víte, to pirates. A oni mi zabili dva chliče. Je, můžu se vydat už, můžu, arciliče, o, výborně, budu mít arcimíče, jak já říkám. Arcimíč. Je super. Jo, arcimíče jsou super, ale to takový jako už takový jako... Ne, arcimíč. Jak to, že se nekromant nemůže naučit kouzlo spravedlivá moc? Protože je zlé. Ježišmarja, přišel. Ne, protože jsem se nenaučil magii světla z nějakého důvodu divného. To je taky možnost. Ježiš, to se Ne víc, počkejte. Třeba 13. No sauno, proto já prostě nemám vůbec rád z Warriora, no. Že ještě víc, ještě víc. Jsou ještě horší než základu právě. No. Zkušenosti. Víc zkušeností. Ale to je špatný. No ale ta hra bohužel rozbitává. Když už tak si radši zahraju to Chivalry, vždycky Medieval Warfare. Tam je to stravitelnější, co se týká tady těch bullshitů. Aaaa, pomoc! Tak pojď ty svině. Hilfe, bratře, pomoz mi, za mnou běží ten šílenec. Jo, došel to. Pomoc. Pomoc. Přestaň se do toho plíst, tyhle, ty Japončíku zasrany. On se totiž připojil level 35. Tak. Kde je ta svině, kam zdrhla? Ne, víš, že kdyby si pořád nesprintoval, jak se pomalu léčíš. No tak ale zase nedoženu ve Wolfa. Jak se kouknu do leva, když běží někdo před lukou? Jsem ho bohužel ztratil. Píči, ty to není já doma. Přišel jsi na to. Oh, for fuck's sake. Píka tě vzal přes záda katanou. Nebo to bylo... Nebo to byla ta... obouruční. Těžko říct. Prostě ho tam přesekl. Tak já jsem si myslel, že to drží ve dvou rukách. Baron Moneybars von Rich, ty vrdě. Ty, ale když se takhle koukám na ten Dead West Warrior, no. Tak ta grafika tady u TA minimálně, tady má to stažený, že jo, tak mi to chvilkama připomíná strašně Skyrim nebo Oblivion. To jo. To vypadá fakt hodně podobně na ty stažený detaily. I ty textury některých věcí jsem tam. Jo, to fucking RQ. Ale jo, jsem tam má, jako když se na to člověk rychle podívá. Už má ten pirát, tyjo. Oh, rane, ti se sekal. Au. Ne. Tak. Podíváme se, co je nového na kanále. Takže diváci Ježíš, milí. Mariáde, diváci milí. Jsou dva. Když se tady dozvíte na live streamu, co zítra vyjde za videa, nebo dneska po půlnoci jinými slovy. Tím to prozradíš. Ano, prozradím. Vyjde další část Medievalu, druhá část pátého dílu. Takže kolika? No, zatím mám ještě natočený šestý díl. No vidíš, já už bych měl točit další, to není čas. A to bych měl ještě točit AVPčka, měl bych natočit ten Fractured Space, měl bych natočit video o bateriích, měl bych předělat intro našeho kanálu, trailer. Mně, co jsem to ještě chtěl, jo, to video o vaření udělat. Video o vaření. Video o vaření. Já jsem to ještě neudělal furt, no. Mám to nachystaný, no. Protože jsi lepší. No, ano, už to udělal. What?
Kanál a štěc to. Možná, a možná vám vyjde ještě jedno bonusové video od Radka, ale to zatím nejsem schopen. Ale to zatím nejsem schopen říct, protože nevím ještě, jak budu mít čas příští týden točit, takže podle toho vám budou buď vycházet sem tam dvě videa nebo jenom jedno. Tak, jinak se podívat do komentářů, co se tady se objevilo. Jo, ty už si dotáhnu. Ještě si nedotáhnu. OK. Co mám otevřený prostranství? Tam má Google. Google. Co je blbo? Tak, už jsem dotáhl. Tak. Něco tady kolem. Ty vole, on se... Proč se nezačne nabít, ty vole? Komentář, na to se podívám potom, o co šlo. A je tady... Au, můžu mít mě tak mrdej, to nejmůžu. Jasně. A už se tahu, super. Čužudu. Je, tady někdo komentoval na to AVPčko jedničku video, že by bylo dobrý udělat i AVP 2010. Je to v plánu točit právě příští týden, už jsem dohodnutý s jedním člověkem. Multiplayer AVP 2010 budeme točit. Nevím, jestli i s Radkem, jestli budeme mít tu chvíli taky čas, ale bude video. Radková lednost je na každý vám. Jo, tak myš, ne? Oni jsou dva. Oni se k němi chtějí přidat. Ale já nemám kam dát, takže je pobiju. No, ušáci. Balista. Bych musel nějakou jednotku propustit a to nechci. Leti by se ke mně mohli přidat, no. Asi nebudou... Iverny se regenerujou asi tyhle ty. Jeee, tady byla budova na duchy celou dobu, já jsem o tom nevěděl. Taková ztráta. Takových duchů jsem mohl mít navíc. Já jsem udělal. What the shame. To nemůžu postavit později, to nespěchá. Tak, končuju tah. Oj, tu ještě metáš fireboly, koukám. Je jich moc. Tak, odpovíme na komentář. Protože spolupracuju. Tady ten... pravý. Za tebou je samuraj. Pači, já jsem tě trefil. Máš to si trefil, dobře. Každý za tebou je samuraj. Jo. Já jsem tam. Vyhrávají samurajové, protože je sám. A hlavně samurajové jsou prostě nejsilnější tady chvíře. Tluci jeden se vrátí. Přitom jako ty... ty jako i kdyby jsme nutně neporovnávali ve stejném čase, tak třeba tak jako ty samuraje z 15. století a středověký evropský bojovníky z 15. století, tak oni měli těm samurajům přece strašně navrch stejně jako. Jak v té kvalitě těch mečů a zbrojí, tak právě v tom, že třeba znali štít. Taková úžasná věc, Japonci prostě neměli štíty pro to. Takže... Japonci neměli štíty, protože Japonci byli takový. Takže oni jako ty samurajové se hrozně jako přeceňujou, jo, že? Spíš ten boj vypadal jinak. No, tam se bojoval úplně jiným stylem, ale jako neměli by moc šanci proti i tehdejším evropským třeba bojákům. Jako ten meč byl kvalitnější, ta katana, ale jako... No ale že jo, ale... Nevýhodu, no, ne, na chvíli, kdyby katana se snažila přeseknout evropský meč. No, no to byl ten problém, že jo, a oni zároveň, že jo, tam byl problém, že by se třeba, že mohli dovolit jeho krejt na plocho, aby se nepoškodili tu čepel. No, oni se tím nemohli krejt, no. Kdyby krejt jako na plocho nějaký oboruční meč, tak by to asi nedopadlo. No. Právě, že ty katany se strašně lehko stupily, mohly se zlomit, nebo... Ale když to máš, že jo, i v tom, že jo, třeba v Kurosovovi, že jo, před mi samuraji, že jo, před tou finální bitvou, tam to jeden samuraj, tam, že jo, má několik těch mečů, si tam připraví, že jo. Ty píš, že jsi bitvě, nevrba, když se mu jeden zničí, tak by si mohl vzít další. Píči, kurva, to píče, že ty se ti nedotáš. A teď řeším strašně píští věci, jo, to nemůžu. Ale je smrtý, pan Bece nemá zásobník, ty vole. Ano. Mušketa nemá zásobník, vlastně to není mušketa, že jo, to je nějaká bitka, normální klasička. No tak mělo by to mít kulomet, ty vole, jo, ruční. No. Ruční Gatling. Ježišmanko, to tak si prostě smontuj k sobě 16 bambitek a střílej z toho. Pomoc! Oni do mě mrdají, au. Oni mě domrdali. Vpád Mongolů do Evropy v roce 1242 zastavilo podle badatelů bahno. Žádný. Museli jít přes Rusko,
A taky to, že umřel chán a měli pak spoustu problémů. Bylo to, jo, tak, to je taková tak druhá věc, no. Jo, sorry, já jsem to tady trošku nešikovně odložil a to dám jinám, jak se tady to zakupává. No jo, no. A tak bude to docela... Tak bahno, to používali husité, oni věděli, jak to dobrá věc. Vozová hradba, no. No, tak vozová hradba, OK, tak to bylo spíš jako pracovat s tím, co se muselo z nutnosti, ale... Ale řekněme to, že se nepřátelští rytíři naváděli do močálů a mokřadů a podobných věcí, kde nemohli pořádně bojovat. To je škodná věc, to pak vůbec si to neužiješ. Ale to ty krycí animace jsou absolutně rozbitý tady. Nepovídej. Aby to spravili. Tady jsou kostliví draci, dám kostliví draky. Tak nevím, jestli to bude se ztrátama nebo bez. No já nevím, tak kostlivý jeden džin mi umřel, jak to ještě můžu dodat. Počkej, oni mají přes celou mapu nebo ne? Mají, jestli to druhý level, tak jo, ale první ne. Proč to je první level? Takže nemají přes celou mapu. A smutný to je proklí, a proklil jsem kostlivý draky. Čo to jo? Jsou odolný vůči magii? Nejsou odolný vůči magii. Tak nemrtvý jednotky nejsou imunní vůči magii, no. Ale tak mohli. Ale jsou třeba často imunní proti některým efektům magie temnot leda, no. No tak taky se asi nemůžou otrávit a tak podobně. No. Že třeba strašně šlo Dragon Age, že tam prostě můžeš nemrtvou jednotku otrávit, vyděsit, uspat. Jo no, vždycky nejlepší. To bylo, dobrý v Oblivionu třeba na upíra, že jo, jako. Tam to taky šlo? No jo, to víš, že jo. Já jsem většinou jako... A Radek minul. Jednodušší metodu, jak si zbavoval. Neminul. Ale to bylo předtím už boji, já jsem koukám, že na stream, ne na live. To mám live, to mám tady mám záznam. Tak, svičky, co tady je dál? Nebo náhodou katana původně jezdeckým mečem, no... Byla katana původně jezdeckým mečem? Oni byli i jezdci, ale... No byli, no, ale jako nebylo to jenom jakoby jezdecký meč. Nebylo, ale to prostě samozřejmě meč, no to byl prostě jejich klasický jednoruční, no v vozovkách jednoruční meč a potom byla ta jeho těžší verze, že jo? Což se jmenovala, ne Nodachi, to je to druhý. Nebo jsem to, že se poplet. Nodachi byla dvouruční. Nodachi je dvouruční katana velká a ta halapartna to je... Naginata. Ale právě tady jakoby to srovnání těch mečů, třeba ta jejich váha a podobně, jakoby to srovnání s evropským jezdeckým mečem a s tou katanou je jako částečně na místě, ale samozřejmě jsou tam podstatný rozdíly mezi nima. Ale právě jako nějaký už třeba evropský 1,5 ruční meč, třeba Bastard typický, že jo, je mnohem lepší než katana, protože tím se můžete bránit na plochu, ten meč je těžší a... Na ostře. Jako není tam právě takový problém s ostřením, tupením. Takže ty katany jako nebyly úplně jo, tak. A takový tam třeba, že měli třeba v tom Japonsku mnohem jako víc takový promakit, jako ten kult toho meče, že ty meče jo, příběhy a tak. To jo, no tak ano, ale... Tak no, Japonsko byla taková malá zemička, která si žila ve svých malých chrbných problémech, zemička, no. Malá zemička, ona ale tak jako jo, ale tak proti tomu, jak se bojovalo v Evropě, tak jako tady ty naše války, které byly trošku větší, přece jenom jako ty lidi dohnali k tomu, že v tom válečném umění se posunuli trošku na jinou úroveň a kdo zvládl lepší ty technologie, tak potom mohl vyhrávat. Chtěl bych vidět japonskou katanu bojovat proti evropské maximiliánské zbroji. Bastard. Když si vzpomenu na, když jsem mluvil o meči Bastard, tak si vždycky vzpomenu na Gothic 3, jak jsem si ho tam udělal. Spíš asi u té plátový zbroje problém, že jestli by se zbroje musel zasegnout, jestli by to třeba nesklouzlo, že jo? Oni ty zbroje byly dělaný tak, že už prostě se bylo v době, když byly plátový zbraně. Jasně no. Já se načnu se. Dobrý, tak já si jdu pro další let, budete chtít někdo taky? Já se domnívám, že... Dobrý, takže já jdu pro led, jo, ty si mezi tím... Ale protože se jdeme na to, že Shogun dvojka vypadá moc hezky a... Ano, Shogun dvojka vypadá moc hezky. Hlavně, když tam přijdou kšerorokabátníci. A proč mi jste do prdele? Proč mi jste jako multi ten Total War? Protože by to asi bylo moc těžké, nebo já nevím. Proč celý svět prostě? To bylo v Empireu. No. Tam nebyl úplně celý, že tam nebyla Čína, Japonsko, ale jako byla tam velká část. Já jsem jen nagroval, já jsem nechtěl agrovat. A tak ono, že třeba úplně stačí, když máš v Crusader Kings, když máš prostě Evropu, Indii a stejně jako... Pravděpodobně, že se setká indická frakce s Evropskou frakci mohla, to je o tom, čemu celou tady. Tam trošičku přimrazili k sobě. Kolik ještě? Ježíš.
American version, please. Thanks you. Oops. Já to mi spadlo na kopře. To mi upadlo kousek ledu. No, nespadlo. Ale budete na kanále hrát Warhammer, nebo jak to má? Jo, ale že na ně budou mít peníze, tak bude Warhammer na jo, kanále. Jo, ty si teďka nakupoval to jídlo asi. No, já se na to pitím. Ku podivu to pití skoro stalo víc, ale. Jo. A zásoby. Zásoby minerálek, kol a plus to jídlo byly teďka pro mě takové výdaje, že neby není už na hry. Okay, to nemůžu chodit takhle, prostě mrtky ty vole, ty vole, prostě ne, ty prostě šílenko je vole, no, ty úplně to matení ty vole, no. Uf. No. Už potkám ty vývojáře, ty vole, ty poznej prděl, vole. Ale je fakt jako, že tam ty zbraně fungují trochu zvláštně. Ale to vikinga. Pět, vole, no. Vyhráme to samozřejmě, protože... Mně třeba jako přijde divný, že tam jako třeba jenom jako u těch zbraní, tam třeba jako tu špičku té zbraně a podobně. No, no, je to tak, je to nedokonalý, říkám. Ne, ale jako spíš jako, že nevím jako proč. No, to je omezení toho engineu, když to dělali, no. Pravděpodobně. Jsi zachránil? No, jsem se snažil. Dobrý. Bez aha, ty jsi přišel o 13 kosliců a vyžil asi 13 kosliců, to je dobrý. Je, vitalita, super, to se budu hodit, až budu těch kosliců mít 10 000. Protože se to násobí. Já vím, no. Vitalita je hrozně důležitá věc pro nemrtvý jednotky. Chtěl bych se ještě regeneraci nějakou. Je tam v tom baraku. Magie světla na kostlivce. Regenerace. Slovo boží, ne, slovo boží, ne! Na ten nekromancer a sakra. To byla ta nevhodná magie. Takový zvláštní, když se naučíš, jak to, že slovo temnoty, tak to slovo ne, světla, nebo jak se to teďka jmenuje. No, slovo temnoty je slovo světla, potom je Armageddon, což jako... Ale jak Armageddon, já nevím. No, give a fuck, to prostě sobě všechno. Je prostě úplně... Ale ono to je pro akademii kouzlo speciálně, protože že akademie má jednotky imunní vůči magii, takže oni, když to vlastně sešlo, tak jim to vlastně nic většinou moc neudělá. Jako udělám to jiný než tomu nepříteli, no, to jo. Takže jako na ně, pro akademii to použitelný je, ale pro nikoho jiného samozřejmě ne. Ale jako poslední, že by se měli tu bitvu prohráš. Tak, počkej, teďka tady se hodně toho změnilo v chatu. Majku, který Star Trek film je podle tebe nejlepší? Za mne cesta domů. Hele, já jsem o tom takhle upřímně nikdy neuvažoval, ale jako... Mně se hodně líbil ten First Contact, přece jenom, jako tam byly některé pasáže dobrý, i když některé hollywoodské scény byly mimo, trošku i Star Trek, ale já to beru, jako že to bylo z těch novějších, jako nejpovedenější asi, no. Nemezis ten už byl úplně někde, jako trošku jiný. Nemezis byl úplně jednutý, jednička byla úplně jednutá. First Contact byl asi nejlepší, hlavně tam byla jedna z nejlepších sci-fi bitev jako filmovej z historii. Jo. Jako to se povedlo, no. Akorát teda tam bylo pěkně trapný to rozuzlení té vizi. Hej, všichni, teď začneme střílet do jednoho místa. Proč nás to nenapadlo na začátku? No. A většinou se na těch filmech vždycky najde taková nějaká nedokonalost. Já vím, proč jsem hrál špatně. Ježišmarja, teď tam běží mucha. Ano. To je hezký. Já jsem si všimnul, no. Lidi to chtějí, skipnout to můžou, kdybych bylo dostal a odhlasovali si to, tak já to nechám na nich. Tak to bude. Tak třeba to hledáme jinou hru. Tam jsem odešel prostě. Taky to základní šivalry. No, to základní šivalry bych klidně dal, ale to je rozbitý. No. Já jsem se vám divil, že to vůbec se teď tu. Já už jsem to totiž dlouho nehrál. Tak já jsem se modlil v tom smyslu, že lidská pokrokovost dala vzniknout opravená hře. No to i ne, oni Chivalry vůbec, že obecně nechtějí opravit z nějakého důvodu. Ty problémy, ty hry jsou tam úplně zjevný, ale oni je tam prostě nechávají. No, tak kde? A proč? Jo. Jednoduchá odpověď. Jsou to kokoči. Jsou to kokosy. Kokosy na sněhu. Ty jo. To znáš, ne? Kokosy na sněhu. To jsou takový ty červený skvrny, když někomu rozmrdáš obličej v lesi. Ok, takže Medieval? Jo.